Příjemný a dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Svítek na svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině, to znamená, že jsme tu zpátky opět s naším programem a s naším vysíláním. Ukrajina je zemí sužovaná korupcí, hlemíždí ekonomikou i konfliktem s mocným ruským sousedem. Současná Ukrajina trpí revoluční kocovinou i konfliktem na východě země, kvůli kterému se museli překreslovat mapy. V neděli 31. března se na Ukrajině konalo první kolo prezidentských voleb, o nejvyšší státní post se ucházelo rekordních 44 kandidátů. Pokud by vítěz přesáhl nadpoloviční většinu odevzdaných hlasů, druhé kolo se konat nemělo. Ovšem k tomu v neděli nedošlo a proto 21. dubna, tedy o dva týdny později, proběhlo i kolo druhé, které definitivně rozhodlo. V prvním kole ovšem ostřílení političtí matadoři utrpěli tvrdý direkt, neboť zvítězil komik a bavič Volodymyr Zelenský s výsledkem přes 30%. Až za ním se 16% do druhého kola postoupil dosavadní ukrajinský prezident Petro Porošenko. Tento výsledek do jisté míry predikoval výsledky v kole druhém, ve kterém opět jednoznačně zvítězil herec a bavič Volodymyr Zelenský, tentokrát definitivně. Karla Maříková z Hnutí svoboda a přímá demokracie byla členkou monitorovací mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, neboli OBSE, v ukrajinské Oděse. A právě s ní si dnes budeme povídat o průběhu těchto voleb v první části pořadu a v té druhé části programu probereme volby v Severní Makedonii. Já jsem zvyklý pořád tu Makedonii, Severní Makedonii, teď novodobě, to si ještě povíme proč, které se uskutečnily o dva týdny poté, souběžně s druhým kolem voleb ukrajinských v neděli 21. dubna, a kterých se také Karla Maříková, co by členka OBSE, zúčastnila. To je vše k úvodu. Já už u nás vítám Karlu Maříkovou, poslankyni Hnutí svoboda a přímá demokracie. Kávy, vítej. Dobrý večer. Možná bychom měli začít s tím, proč si vlastně o Ukrajině spolu povídáme tak pozdě, proč to nešlo dříve, třeba ještě po prvním kole ukrajinských voleb. A to nechám zákeřně na tobě, abys to vysvětlila. Tak je to z toho důvodu, že prezidentské volby na Ukrajině byly dvoukolové, jak už jsi se i sám zmínil, kdy v prvním kole kandidovalo pak ve finále 39 kandidátů. Bylo jich původně zaregistrováno ale víc a do druhého kola, které se uskutečnilo teď o víkendu, postoupili dva kandidáti, a to Porošenko a Zelenský. A jeden z těch dalších důvodů je, že vlastně vnitřní předpisy OBSE nedoporučují komentovat průběh těch voleb dříve, než skončí. Ale vlastně můžete komentovat, řekněme, veřejně dostupná data, to není nic proti ničemu, ale nemůžete jaksi popisovat nějaké interní věci, jak třeba ty volby probíhaly, nebo ve volební místnosti, nebo jak to vlastně je s těmi, nebo co můžeme považovat za interní nebo vnitřní nějaká pravidla, nebo o čem můžete, o čem nemůžete mluvit? Tak nejde ani taky o nějaká vnitřní pravidla, aby jsme spíš nehodnotili nebo neříkali nějaké předčasné výsledky voleb, než byly, nebo je nehodnotili ten průběh, než ty volby skončí. Třeba nemůže říct, že fandíš Porošenkovi třeba. To určitě ne, já bych měla být neutrální a přiznám se, že jsem teda nefandila žádnému kandidátovi a určitě ten pozorovatel by měl být neutrální, neměl by být nakloněn jedné či druhé straně. Máš problém třeba, ty jsi navštívila hodně zemí, ve kterých jsi monitorovala v rámci monitorovacího týmu nebo mise OBSE, máš problém třeba občas udržet tu neutralitu i třeba v nějakým vnitřním subjektivním hodnocení, které třeba nevynášíš ven nebo navenek nebo nějak se nevyjadřuješ, ale přece jenom člověk má nějaké své favority, pokud s tou zemí není nějak více blížej obeznámen nebo tak nějak, tak samozřejmě nemá, ale pokud přece jenom je to země, kterou nějak dlouhodobě sleduje, tak přece jenom nějaké preference má. Tak nikdy jsem neměla, že bych vyloženě jako fandila nějakému kandidátovi nebo nějaké straně. Tady se přiznám u té Ukrajiny, že jsem ráda, že Ukrajina si zvolila změnu. Nebyl to konkrétně, že by můj kandidát byl zrovna vítěz, ale určitě jsem v duchu doufala, že se vydají nějakou už jinou cestou. Otázka je, jestli ten výsledek bude znamenat vůbec nějakou změnu, aby ukrajinští obyvatelé dali směr zase jiný té své zemi a udělali krok vpřed. To si ještě možná povíme, jestli nějakým způsobem tak, že marketingově postrčený Volodymyr Zelenský marketingově předveden davu, protože u nás máme taky hereckou tradici Martina Stropnického na pozici ministra obrany. V Itálii je to Beppe Grillo, to je taky herec, bavič a tak dále. To znamená, že ti herci do té politiky se nějakým způsobem stále více a více angažují. To je takové zajímavé, vy v SPR nemáte žádné herce, že? Nemáme. Jedině, že bych začala hrát nějaké divadlo. Tak to možná hraješ, ale ne v politice. Ale ani soukromě. My budeme pokračovat
trochu možná netradičně, ale jistě jsme zaznamenali zprávy, že třetinu loňských pacientů nakažených tuberkulózou v České republice tvořili cizinci. Ze 126 nakažených bylo 35 z Ukrajiny, 18 ze Slovenska, 13 z Rumunska a 10 z Vietnamu. Ta neoficiální čísla převážně z Ukrajiny jsou daleko vyšší. Samozřejmě stačí jenom jeden člověk ve skupině, aby se museli vyšetřit a sledovat i další, kteří s ním trávili nějaký delší čas ve společné místnosti, ve společné dýchací zóně. Zvažovala si třeba i tohle riziko před tvým odjezdem na Ukrajinu třeba? Já to musím říct takhle, my to v dnešní době strašně všechno přeháníme, když vidím, co se děje kvůli očkování spalniček. Ono to zase bych ty lidi zas tak nestrašila. To je, co se týká tuberkulózy, tak na to, aby dotyčný se skutečně nakazil, nestačí jen, že s někým stráví určitý čas třeba v místnosti, ale záleží na dalších faktorech, na tom, v jakém je zdravotním stavu, v jaké fázi se nachází ten nosič. Já vím, že dle údajů Světové zdravotnické organizace je nakažen mykobakterií tuberkulózy z přibližně asi 1,7 miliard lidí, jo, na světě. A asi u 10% z nich dojde pak skutečně k rozvoji té nemoci. Ona totiž tuberkulóza se rozděluje na dvě fáze. Ta první je takzvaná primární, kdy označovaná tak jako třeba dětský typ a vzniká vlastně při prvním setkání toho organismu s tou bakterií, kdy se bacil dostává do plic, kde dojde k jeho pomnožení a vyvolá tak lokální zánětlivou reakci. Ale nezůstává však pouze v plicích, ale může se šířit i do lymfatických uzlin a vytváří takzvaný primární komplex. Až v 90%, to je přesně to, co jsem říkala, případu dojde k samovolnému vyhojení tuberkulózních ložisek. A u nevyhojení primárního komplexu se může infekce pak šířit dál do těla, jak jsem se zmiňovala, lymfatickými cestami nebo krví. A pak se bavíme o to postprimární nebo sekundární tuberkulóze. A ta se objevuje u lidí, kteří již někdy byli infikováni bakterií, dochází k reaktivaci zapouzdřené mykobakteriózy nebo k reinfekci zvenku. Nejčastěji jsou opět zase postižené ty plíce, takže ono opravdu neznamená to, myslím si, že určitě je dobré být opatrný, ale nic se nemá zase jako přehánět, aby někdo měl pocit, že když někým tráví v místnosti nějaký čas a náhodou by se ukázalo, že ten dotyčný má tuberkulózu, neznamená to určitě na 100%, že se nakazí. Tak to si mě tady odrovnala, já tady, kdybych mě viděla, tak dávám ruce nahoru, vzdávám se. Promluvila opravdu zkušená, ostřílená zdravotní sestra. Já si myslím, že když budu mít třeba podezření na diagnózu nebo diagnostikovanou tuberkulózu, tak k tobě se určitě léčit nepůjdu. Ty mi řekneš, no to je dobrý, vlastně 90% je v pohodě. To určitě ne, já bych dala i ten důvod toho, že se tuberkulóza tak rozšířila. Určitě je to zvýšené cestování, že se otevřely hranice, že jo, pracovní migrace, ale taky i ta prevence, že jo, dřív bylo třeba pravidelné snímkování ze štítu a řekla bych, že vliv na to má právě i ta prevence ze strany lékařů, že dneska už třeba není taková. Jasně, jasně. Jo. Takže ty jsi neměla obavy s nakažení tuberkulózou, ještě zvýšené tvou profesí zdravotní sestry, takže logicky o to vyšší povědomí o rizicích si neměla prostě. Tak zrovna na tuberkulózu jsem opravdu nemyslela, že bych se měla nakazit, ale určitě se snažím v těch zemích, pak když vyjíždíme mimo město, někam opravdu na vesnice, být opatrná, a to převážně třeba nakažení hepatitidy, už člověk si myje ruce a než si šáhne na jídlo nebo na obličej, ale myslím si, že takto opatrně by měly být lidé, i když podnikají své cesty do zahraničí. Ono hepatitidou se člověk může nakazit i v Egyptě, až nám přijde normální, že tam jezdíme na dovolenou, tak to riziko by řekla, že je naprosto totožné. Takže držet si lidi od těla nejenom v zahraničí, ale i v České republice, i v politice, i v osobním životě. Tak to nevím, jestli zase až tak, ale tak když někam člověk vyjede, tak určitě by se o té zemi měl něco zjistit, jaká jsou nějaká rizika, jak bezpečnostní, tak i zdravotní, a podle toho se přizpůsobit. Jasně, jasně, takže tam nikdo nekašlal ve volební komisi, nikdo na tebe nekašlal. Tak je jednoduché získat povolení letět právě na Ukrajinu i pro tebe jako osobu s diplomatickým pasem, jsou s tím spojené, řekněme, nějaké peripetie s úřady, povoleními, nebo to byla, řekněme, jednoduchá procedura, rutina? Tak pro mě s tím zase takový problém nebyl. Vím, že tam bývá problém u těch, kteří navštíví Krym, a to z té ruské strany, což někteří poslanci navštívili a z těchto důvodů mají zákaz vstupu na Ukrajinu, ale my i přesto před tím odletem jsme si nechávali zjišťovat, jestli náhodou někdo třeba za nějaké své výroky nemá zákaz vstupu na Ukrajinu.
Jak dlouho trvá vlastně ten samotný let nebo cesta do Kyjeva? Vede tam z Prahy nějaká přímá letecká linka? Tak do Kyjeva je přímý dvouhodinový let z Prahy a pak při té zpáteční cestě, kde my jsme se vraceli z Oděsy, jsme museli letět přes Vídeň, tam už to bylo s přestupem. Jaký na tebe udělal první dojem Kyjev? Protože prý hotelové komplexy a i mnoho dalších budov v metropoli Kyjeva od dob sovětských časů dosud neprošlo žádnou rekonstrukcí. Byla to pravda, když jsi se procházela městem v Kyjevě? Tak určitě ne, centrum Kyjeva je opravdu velmi pěkné, co se dá, tak je opravené, nachází se stejně jako u nás, zde obchodní centra, obchody, takže ty informace samozřejmě jiné, to bude pak v některých jiných oblastech. My jsme tam v tom Kyjevě neměli zas až tolik času, takže jsme skutečně prošli jenom to centrum a to vypadalo pěkně. Není to zas tak, jako jak se nám tady asi prezentuje, že my si pod tím představujeme, že v Kyjevě je třeba válečná zóna, tak to tak nevypadá, ten Kyjev je relativně moderní. Jasně, to asi ne, to spíš jako bychom museli trošku na východ. Ale jak to bylo třeba s internetem, jak s pokrytím mobilními signály, protože já jsem slyšel, že na Ukrajině vedou vlastní mobilní sítě nekompatibilní s frekvenčním rozsahem, na kterých fungují ty západní mobilní sítě, tedy 900 a 1800 MHz. Bylo to tak, fungoval ti tam mobilní telefon? Tak telefon mi tam fungoval, nebyl s tím žádný problém, co se týká připojení na internetu, tak přes místního mobilního operátora, já jsem to neskoušela, protože ono to bývá ze zahraničí velice drahé, takže pokud využívám připojení na internet, tak přes Wi-Fi v hotelu nebo někde, pokud je možno veřejnou Wi-Fi, takže v hotelu a v restauracích s tím problém připojení na Wi-Fi žádný nebyl. A co se týká pak toho jednoho operátora, mě to připomíná, že něco podobného mají v Rusku, kde vlastně se je možné se připojit na veřejnou síť, ale jenom s tím operátorem jejich, kterého oni mají. No, já jsem právě zaznamenal, kdy se konalo ekonomické fórum na východě Ukrajiny na Krymu právě a tam mě říkali ti, kteří to fórum navštívili, byl tam Jaromír Kohlíček, byl tam Adam Bartoš, byli tam další lidé, a právě tím mi říkali, že tam mobily standardně nefungovaly, že se tam právě využíval ten jejich operátor, že fungoval na jiném frekvenčním pásmu a rozsahu nebo spektru. Jo, takže jim tam fungovalo přesně, že tam museli na hotelovou Wi-Fi, ale to jsem myslel, abych to taky tak asi dělal v zahraničí, nebo to tak dělám, když se někam dostanu, tak na Wi-Fi i tady v České republice a nepotřebuji být 24 hodin online. Tak na Wi-Fi jako nemohu jako posoudit, ale běžně se telefonovat dalo, takže... Jasně. Měli jste čas třeba navštívit i nějaké památky v Kyjevě, nebo vám to naplánovaný program vůbec neumožnil? Vy jste v podstatě jenom prolétli těmi, řekněme, nákupními zónami opravdu v těsné blízkosti toho hotelu, kde jste byli ubytovaní. Tak my jsme v tom Kyjevě byli opravdu velmi krátkou dobu a tak nezdrželi jsme se tam moc dlouho. Jelikož jsme se pak přesouvali, jak jsem se zmínila, do Oděsy, tak ta naše návštěva se skutečně soustředila jen na centrum, které jsme prošli a viděli jsme třeba chrám svatého Ondře, odkud je vidět pobřeží řeky Dněpr, byli jsme se podívat na náměstí Nezávislosti, takže opravdu spíš jsme prošli ty památky zvenku, které byly v tom centru dostupné a ten větší prostor tam časový bohužel nebyl. Vy jste se ještě v pátek 29. března, protože jsem odletěla ve čtvrtek, že do Kyjeva, a v pátek toho 29. března jste se setkali se zástupci všech kandidátů v Kyjevě, prezidentských kandidátů. Jak to probíhalo, co to vlastně byl za zástupce? Tak my jsme počítali původně, že měli přijít samotní kandidáti, protože to bylo původně, bývá vždycky takhle avizováno, ale jak jsi říkal, přišli zástupci. Tak my jsme využili trošku toho, že kousek od hotelu měla meeting jedna kandidátka, to paní Timošinková, na který jsme se šli podívat, který vlastně svým rozsahem připomínal spíš rokový koncert oproti meetingům, který jsme zvyklí tady v České republice. Co musím na tom meetingu ocenit, bylo její hodinu a půl dlouhý projev, který zvládla bez papíru, tak že jsme využili spíš toho, že jsme se mohli podívat přímo na ten meeting prezidentské kandidátky místo setkání se zástupci. A rozuměla jsi, co říkala Tymošenková? Něčemu jsem rozuměla, asi kdybych to shrnula ten projev, tak kdyby asi Ukrajina vybrala jako prezidentku jí, tak by do 3 let všechno bylo jako v západní Evropě. A do toho zněl řev
jak od elektrických kytar jako u Vondráčka v parlamentu. Ne, předtím totiž předtím byl koncert nějaké jejich zpěvačky, ještě předcházelo tomu vystoupení dalších osobností, které ji podporovaly, a pak teprve následoval její proslov. Jasně, jasně, tak možná ti lidé šli na ten koncert a potom se třeba trousili, jako aby to nevypadalo už potom pryč, ne? Nebo třeba měli zaplaceno, že potom dostanou něco dobrého, třeba párek v rohlíku nebo koblihu, když tam zůstanou. Tak nic se tam nerozdávalo, musím říct, ale lidé se byli podívat, ten prostor je tam veliký na tom náměstí, ale ta podpora nebyla zas tak až obrovská. Takže jste tam byli vy a potom jenom pár Ukrajinců, jo? Jak jste se potom dostali z Kyjeva do Oděsy? Byla to náročná cesta, v jakém stavu třeba se nacházejí silnice nebo dálnice mezi městy na Ukrajině? Nesou stopy výrazného poničení boji v posledních letech? Tak my jsme se přesouvali letecky, ta cesta trvala přibližně hodinu, a co se týká z toho stavu silnic, my jsme si dělali srandu, že bychom tam rychleji byli, kdyby jsme jeli autem, než když jsme přelétávali, ale pak když jsme vyjeli vlastně za tu Oděsu, tak jsme zjistili, že ten stav těch komunikací je opravdu velmi špatný, a není to jenom jako následek bojů toho, co se tam dělo, ale že prostě je vidět, že dlouhodobě nejsou finance, nikdo je ty komunikace neopravil. A není třeba ojedinělé vidět vyjeté kole, které opravdu autu utrhnou pomalu podvozek, když do nich vyjede. Že ten stav je opravdu hodně špatný. Takže Land Rovery, SUVčka, co vlastně... Nebo traktor. Nebo traktor, no. Porošenko aspoň před volbama mohl nějaké peníze alokovat k opravení vozovek. To se mu asi nepodařilo. To ne. Po vašem tady přesunu do Oděsy, nebo po tvém přesunu do Oděsy, jak vypadalo to město mimo hotelový komplex? Protože přece jenom něco jiného je vypiplané sterilní prostředí v samotných prostorech a okolí hotelů, rezortů a tak dále, středisek. Něco jiného je ten běžný civilní ráz města. Byl tam patrný velký rozdíl, a nejenom třeba mezi tím hotelem a celkovým městem, ale třeba mezi Oděsou a Kyjevem třeba, protože Oděsa přece jenom už je dále na východě. Tak Oděsa, musím říct, že je velmi krásné město, je strašně, strašně klidné, působí pozitivně. Mě to trošku připomínalo naše lázeňská města. Nachází se rušná obchodní zóna, připomínající něco, jako bych to přirovnala k naší pařížské, protože jsou tam taky takové předražené obchody značkové. A vlastně v této části to opravdu o víkendu a v nočních hodinách žije. Nejenže jsou otevřené obchody a restaurace a kavárny, ale na ulici je mnoho lidí, pořádají se tam koncerty. My jsme vlastně v rámci toho monitoringu pak vyjeli i mimo město, kde musím říct, že oproti třeba Arménii nebo Moldávii byly ty vesnice v mnohem lepším stavu, protože běžně třeba na vesnicích tam, kde se konaly ty volby, kdy byly volební místnosti v těch kulturních domech, tak běžně tam byl třeba splachovací záchod, na vesnicích běžně stánky s občerstvením. Jo, může se to samozřejmě lišit místo od místa, ale snažili jsme se vyjet z té Oděsy opravdu do odlehlejších částí, a bylo ty vesnice a ty menší města byly určitě na vyšší úrovni než třeba ve zmíněných státech. No vidíš, to je zajímavé, protože jak jsme se tu minule bavili právě o Moldávii, tak to je celkem i blíže k nám, a tam přece jenom ty sociální zařízení na vesnicích, na venkově byly o mnoho, řekněme, horší, abych to eufemisticky vyjádřil, protože další slova už nejsou publikovatelná, než právě tady třeba v té Oděse, nebo na venkově kolem Oděse. No tak ta Oděsa určitě, já bych řekla vůbec ta Ukrajina, nebýt těch konfliktů, které tam jsou, tak bych řekla, že je na vyšší úrovni než třeba Moldávie. Ty jsi se vyjádřila o Oděse jako o lázeňském městu nebo typu města jako lázeňské město, ty právě pocházíš z těchto krajů lázeňských, takže se tam musela cítit jako ryba ve vodě. Jako musím říct, že se nám tam celé delegaci strašně líbilo, opravdu, jako neříkám, že tam není potřeba investovat a opravovat, ale opravdu je to, jako, je to krásné město, má to něco do sebe. A jak probíhaly samotné přesuny z bodu A do bodu B, čili z hotelu do volebních místností, anebo třeba i na venkov, měli třeba Ukrajinci obavy, aby se vám něco nestalo, a tak vám poskytli třeba, nevím, pancéřovaná vozidla, nebo to vůbec nebylo tak dramatické, a třeba když jste vyjížděli mimo tu Oděsu, tak vám říkali pozor, tam nejezděte, máme o vás obavy, máme o vás strach, přece jenom tam není stabilní prostředí úplně, aby se tam mohli procházet turisté, anebo právě o to hůře třeba vládní delegace, protože to už může zavázet třeba nějakým, já nevím, mezinárodním konfliktem, kdyby se tam někomu z vás mělo něco stát.
Tak já, když jsem odjížděla na Ukrajinu, tak jsem odjížděla s informacemi, že nemám mluvit rusky, že to místní nemají rádi. To jsem taky slyšela, že to nesnáší hodně. Že to nemají rádi, ano. Dokonce jsem se ptala pak zástupců na ministerstvu zahraničí, jestli to tam není nebezpečný, jestli se tam můžeme běžně pohybovat. Já jsem byla teda hodně mile překvapená, obyvatelé byli velmi přátelští. A i když jsme mluvili rusky, ať v Kyjevě nebo v Oděse, ty přesuny probíhaly naprosto standardně jako všude a nikdy jsme prostě nezaznamenali žádné nějaké bezpečnostní ohrožení. Pohybovali jsme se tam sami, dvě ženy, jo, takže k žádnému ohrožení tam nedošlo. Může se to samozřejmě lišit podle té oblasti zase, kde se člověk nachází, ale náš tým nezažil nic ani ve volebních místnostech. Lidé po tom, co zjistili třeba, že jsme z České republiky, tak reagovali velmi klidně a pozitivně, že vypravili nám, že někteří mají tady u nás příbuzné nebo děti. Jo, který tady makají, no jasně. Ano, jo, a oni se potýkají vlastně s podobnými problémy jako my, že jo, špatně placená práce, lidé odcházejí za prací do zahraničí, díky tomu jim schází zase kvalifikovaný personál, takže jako nezaznamenali jsme nic, co by nás mělo nějak ohrožovat. Takže v ruštině se domluvit na území Ukrajiny je rozhodně lepší než anglicky třeba na území Francie. Asi jo. Že Francouzi jsou známí tím, že velmi neradi mluví anglicky, i když umí, jo, i když třeba umí, tak prostě nemluví. Mm-hmm. Ani na letišti jsem se setkal s lidmi, kteří byli na letišti ve Francii a věděli, že ty ženy za přepážkou musí umět anglicky a prostě vůbec nereagují na angličtinu, takže s tou ruštinou na Ukrajině prostě problém nebyl, i když kolují zkazky, že oni nesnášejí, Rusy nesnášejí. Nebyl tam žádný problém. Já si myslím, že ty obyčejní lidi, kteří jsou jako my, tak ten problém spíš bude jako politický, ale neřekla bych, že ten problém je pak v těch samotných lidech. To jsou lidi jako my, jasně, chtějí se mít prostě líp, chtějí v běžném životě, chtějí mít lepší práci, za lepší peníze, důchody, sociální systém, zdravotní péči lepší a myslím si, že mají úplně jiné starosti. Jasně, přesně tak. To je něco podobného jako na jihu Slovenska s Maďary, to umělé rozdmíchávání té nevraživosti a tak dále. Ale Ukrajina zavedla 20. března, to se právě dostáváme možná k těm politickým událostem ryze. Ukrajina zavedla 20. března nové masivní protiruské sankce, které směřovaly proti osobám a firmám spojenými se stavbou mostu spojujícího Krym s ruskou pevninou a s organizováním místních voleb na povstaleckém území v Donbasu. No a v té souvislosti by mě tak trochu zajímalo, mohli volit třeba i obyvatelé ruské menšiny na Ukrajině, protože tam ty ústrky a různé zákony, které slibují okleštěná práva právě ruské menšině, byly prováděny tyto zákony a různé úpravy, normy, vyhlášky a tak dále. Měla si pocit, že Rusové byli považovaní za takzvané občany druhé kategorie? Tak já co vím, tak do toho sankčního seznamu bylo nově zařazeno 294 firem a více než 800 osob. Sankcemi Ukrajina zasáhla rovněž proti některým ruským vydavatelstvím, které podle Ukrajinské bezpečnostní rady vydávají publikace proti ukrajinského zaměření. Seznamuje 11 vydavatelských domů, jejichž produkce bude po dobu 3 let na Ukrajině omezená nebo zakázaná. Jak je to konkrétně teda s ruskou menšinou, tím si mě teďka dostal, protože my jsme tam nezaznamenali, že by byl někdo nějak omezen na volebním právu. Tak to jsem rád, že jsem tě dostal, protože s tou tuberkulózou si zase dostala ty mě, jsem se mohl vrátit, aspoň tak trošku. Ale v listopadu 2018 došlo v Kerčském průlivu k incidentu, při kterém Rusko zadrželo 3 ukrajinské lodě a 24 námořníků, kteří v Moskvě čekají na soud. No a teď se zase Rusko rozhodlo rozmístit na Krymu strategické bombardéry Tupolev 22M3, schopné nést jaderné rakety dokonce. Měl tento incident, který se přece jenom přihodil před 4 měsíci nebo před pěti měsíci, měl nějaký výraznější vliv na zvýšenou bezpečnost průběhu voleb, aby nedocházelo k nějakým, řekněme, provokacím ze strany kohokoliv? Tak my jsme nic takového nezaznamenali, asi pokud by tam, my jsme byli teda i krátkou dobu tam, že jo, takže zas takové ty informace o toho přesně nevnímáme, co se tam
co se tam děje. Něco jiného pak, pokud je nějaký dlouhodobý pozorovatel, je tam třeba 2, 3, 4 měsíce před volbama. Protože v těch ulicích to není nijak poznat, že by se něco takového dělo. Ono, pokud člověk není bezprostředně někde v místě toho incidentu, tak zjistí, že na Ukrajině lidé žijí běžný život. Jo, my tady z těch informací, které jsou nám předávány, možná trošku máme pocit, že asi Ukrajina to je jedna velká válečná zóna, ale není tomu tak. Často vypadá, že to je takový kotel, vyloženě válečný kotel, plný ohně a síry a nevím čeho všeho. Jasně, rozumím. Ne, samozřejmě to nebudeme zlehčovat, ale přece jenom, jak říkáš, není to tak horké, jak to vypadá právě z těch mediálních výstupů a zpráv. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise OBSE. A dnes si povídáme o monitoringu prezidentských voleb na Ukrajině a o prvním kole také prezidentských voleb v Severní Makedonii, na kterou dojde řeč potom v další části pořadu. Už jsme hovořili zhruba 20 minut, takže písničku si dáme teď právě. Zahrajeme si nějakou ukrajinskou hitovku, něco jsem tady našel, tak doufám, že to bude poslouchatelné i pro nás. Já si myslím, že tam hrají docela dobrý takový kvalitní popíky, když to nebude třeba takový rok, jako zněl třeba právě před Julií Tymošenkovou, ale aspoň něco to bude. Takže poslouchejte nás dále, budeme pokračovat po písničce. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, hezký večer. Písnička nadohrává, tak doufejme, že se vám líbil ukrajinský pop. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tedy OBSE, je naším hostem dnešním vysílání Svobodného vysílače, za kterého vás zdraví Vítek. A my si povídáme dnes o monitoringu prezidentských voleb na Ukrajině a prvním kole také prezidentských voleb v Severní Makedonii. Na tu právě dojde řeč, až doprobereme Ukrajinu. Jaké se konaly bezpečnostní přípravy před volbami na Ukrajině s poukazem na varování ministrů vnitra Ukrajiny Arsenu Avakovi, kdy ho prý velvyslanci 7 zemí G7 v Kyjevě měli varovat před hrozbou nějakých narušení voleb extrémisty. To možná souvisí s tou otázkou, kterou jsem ti dal těsně před písničkou. My jsme nevnímali, že by došlo k nějakému mimořádným bezpečnostním opatřením. Je fakt, jak jsem říkala, byli jsme tam opravdu krátce. Určitě záleží, v jaké lokalitě se kdo nachází. A my jsme prostě ani v Kyjevě, ani v Oděse nijak nepociťovali, že by tam vůbec byl nějaký konflikt, nebo Ukrajina prostě zažívala nějaký problém. Jiné bylo asi, kdyby jsme se opravdu pohybovali v těch částech, které jsou tím nějak dotčeny. A tam třeba OBSE vůbec nemonitorovala v těch částech takzvaných nebezpečných na východě Ukrajiny, v Donbase, v Doněcku? Na Donbas jsme neměli jsme dovoleno monitorovat. No. Takže volební místnosti v Oděse, ve které si monitorovala volby, tak nebyly nějak důkladně hlídané třeba policií nebo dokonce armádou, nebo že by byli vpouštěni lidé podle občanského průkazu a nikdo jiný se dovnitř třeba nedostal, tak to takto nebylo. A tak do volebních místnostech v této zemi to bylo trošku jinak. Mohl je ten, kdo předložil buď nějaký doklad totožnosti, volební průkaz, a nebo pokud byl člen monitorovací mise a měl taky k tomu doklad, tak ten mohl vstoupit a museli jsme mít teda všichni ještě pas u sebe. Bylo to tak, že jak vstoupit, tak po uzavření volebních místnostech pak nesměl nikdo z té místnosti odejít, dokud nedošlo vlastně k úplnému sečtení všech hlasů. Jo, tak to se trošku lišilo, protože běžně v těch ostatních zemích se třeba v průběhu toho sčítání může odejít. Tady to možná nebylo. Takže si nemůžeš ani odskočit, až se dopočítají hlasy, teprve potom můžeš. Tak většinou je to v nějakých školách, takže odskočit si můžeš na toaletu v té škole, ale i když... Ale ve škole, ty říkali, že z místnosti nemůže odejít. Jo, můžeš v té škole, to jsme se špatně pochopili. Jo, školy, no tak to Ale to sčítání běžně probíhá třeba do 3 do rána, protože těch kandidátů bylo hodně, takže není možné pak tu volební místnost opustit. Jo, volební místnost, ale při sčítání hlasů. No, tak to byla volební místnost, a ne školu. No tak oni tu volební místnost, to tak bereš, oni to mají většinou, když vejdeš do té školy, tak někde na chodbě. Jo. Není to, nepředstavujeme si, že to je prostě ve třídách.
Jo, tak jako u nás, to není. Na Ukrajině to bylo tak, že si vešel do té školy a bylo to třeba v tom foaje, byla prostě jako jedna volební místnost. Jasně, jasně, rozumím, ale dělají to v neděli, což je docela dobré, protože děti tam se můžou učit v podstatě od pondělka úplně normálně. To musí taky stihnout, že? Do toho pondělka se číst všechny hlasy. Tak většinou se to stihne. To je taková docela dobrá motivace, aby se děti mohly učit, aby neměli prázdniny potom, volební prázdniny třeba. Ty jsi tam zůstala právě do těch 3 hodin do rána, nebo jste se zdekovali už ve těch 20 hodin, když skončily volby, nebo jsi tam zůstala ještě do toho sečtení hlasů? My jsme byli do 1 do rána, do 3 byla kolegyně, které oni byli se svým týmem v jiné volební místnosti, a tím, že bylo opravdu jako hodně kandidátů, že bylo 39 kandidátů, tak problém bylo teda samotné sečtení, které trvalo strašně dlouho, ale pak samozřejmě pak Zelenský u nás v té Oděsi měl velké množství těch hlasů, takže se to pořád přepočítávalo. Takže díky tomu, že těch kandidátů bylo takhle hodně, to trvalo i dlouho. A ty si v tu 1 hodinu ráno řekla, prostě mě už to nebaví. Jo, jedno bylo sečteno, tak jsme mohli odejít. Ne, že mě to říkala, že ta byla ještě kolegyně, a ta byla jinde vlastně. Že? Ta byla ve 3, ta byla jinde, ano, ty byly do 3. Tak si vybrala tu lepší místnost. No, ono se to takhle, pokud člověk nemá vyloženě nějakou přidělenou místnost, protože někdy to je tak, že dostaneme přidělenou, kterou otevřeme, zavřeme, a pak jako volební místnosti, které můžeme podle okrsku navštívit, ale vesměs, když navštívíme i nějakou jinou, tak máme tu možnost, není to nějak zakázané. Tak ale je možné, samozřejmě člověk vidí, jaká je ta účast a kolik je daných voličů dané volební místnosti, což tady byl tak průměr kolem 1000, tak se to dá pak třeba jako vybrat si místnost, kde není až tolik třeba voličů, že se dá předpokládat, že se rychleji zavře. Ale není to pravidlem. Zažila jsem volební místnosti, které měly málo voličů a zavíraly se až ráno třeba. Jasně, tak záleží na rychlosti volební komise při sčítání. A jestli tam nejsou nějaké komplikace, samozřejmě, jestli to vyjde. Ano, rozumím. Kolik vlastně teď mě napadá zahraničních pozorovatelů monitorovalo ukrajinské prezidentské volby, myslím z řad OBSE. Máte nějaká oficiální čísla, kolik vás tam vlastně bylo? Tak volby monitorovalo, jak jsi řekl, OBSE, pozorovatelů z OBSE bylo asi 800, a jak to bývá, tak pak jsou další pozorovatelé, a to jsou různé agentury, z toho bylo pozorovatelů z řad zástupců kandidátů, pak z těch zahraničních bylo asi celkem 2000. Když se otevřely dveře do volebních místností v neděli ráno, přece jenom je to takový čas, kdy lidé si rádi přispí, tak tvořily se tam dlouhé fronty před volebními místnostmi, nebo se lidé trousili po skupinkách, nebo dokonce po hloučcích, nebo i po jednotlivcích. Jak to tam vlastně bylo během toho celého dne? Tak vzhledem k tomu, že volební místnosti, bych řekla, byly dobře přerozdělené, takže měly optimální počet voličů, jak jsem se zmiňovala, tak tady opravdu nedocházelo k žádným dlouhým frontám nebo hromaděním, bylo takové pozvolné všechno. Jak třeba probíhaly ty samotné volby, jaké panovaly podmínky ve volebních místnostech? Tak ty volby vesměs, když vemu všechny země, nejenom Ukrajinu, probíhají stejně podobně jako u nás. Voličovi je zkontrolován doklad totožnosti na vrchu volebního lístku. Tady je trošku rozdíl, oni mají volební lístky, že se jako odtrhávají z takového bloku, takže vrch toho volebního lístku, ta členka té komise, která je vydává, se podepíše a odtrhne pak ten lístek, aby měl jako doklad, že ho vydala. A vlastně kandidát tam jde za plentu, zvolí svého, teda volič jde za plentu, zvolí svého kandidáta, a pak vlastně ten lístek už nedává, teda tady je výjimka, nedává do obálky, ale vhází ho rovnou do urny. Kandidátů na prezidentský úřad na Ukrajině bylo celkem 39, jak jsi zmínila. Ovšem několik jich bylo odmítnuto, to si tak zmínila, například Petr Simoněnko, ale ústřední volební komise zamítla také registraci kandidátům Sergeji Faryňukovi a Vitalii Velitčenkovi. Jak víme, dosavadním prezidentem Ukrajiny byl Petro Porošenko, dále nám jistě zarazenuje jméno Julia Tymošenková, tu jsme tu také zmínili, lídrně strany Vlast, ale kandidovali třeba aktuální vítěz Pavič Volodymyr Zelenský, proruský poslanec Jurij Bojko, který sbíral body ve východních částech Ukrajiny, Oleksandr Vilkul, který je poslancem a představitelem strany opoziční blok, Oleh Ljaško, který je lídrem radikální strany, nebo Andrej Sadovej, primátor města Lvov.
Těch kandidátů, jak jsme uvedli, je celkem hodně a každý musel složit zálohu 2,5 milionu hřiven. Proč podle tvého soudu se o přízeň voličů ucházelo tolik osobností? Byly prezidentské volby na Ukrajině tak populární? Přece jenom my jsme samozřejmě budost menší republika, my jsme jich tady měli, nevím jestli 10 nebo 8 v rámci prezidentských voleb 2018, na té Ukrajině jich bylo 39. Opravdu si všichni mysleli, že to má vůbec smysl skládat takovou tu zálohu, i když věděli, že ty šance asi mají příliš nemoc valné na to, aby se dostali byť jenom třeba do druhého kola. Mně to přijde jako příliš hodně kandidátů, zbytečně až. Tak já bych začala nejdříve tím, že, jak jsi říkal, kandidovalo nakonec jen kandidovalo 39 kandidátů. Někteří byli odmítnutí, bylo to dáno ale i tím, že, jak jsi se zmínil, oni musí ten kandidát složit zálohu 2,5 milionu hřiven, což je asi 2 miliony korun. A vlastně ten kandidát, který nepostoupí, tomu ta záloha propadá. A ten důvod toho množství kandidátů, kteří obětují takovouto částku, v tomhle případě byl asi jeden z nich, byli podzimní parlamentní volby, které se budou konat, kdy někteří vlastně ty kandidáti spojili tou volební účastí v prezidentských volbách jako jakousi reklamní kampaň zase do parlamentních voleb. A tím dalším důvodem bude určitě jako jakési roztříštění hlasu, kdy v druhém kole to tak bývá, že pak voliči určitého kandidáta se spojí proti jinému kandidátovi a podpoří ho, toho dalšího. Rozumím. My jsme tady zmínili Andreje Sadovie, primátora města Lvov. O něm se totiž tvrdí, že je figurkou Ihora Kolomojského, největšího agresora na Ukrajině a zakladatele soukromých vojenských praporů Azov, které jsou vyšetřované za zločiny proti lidskosti, je izraelského původu. Rozlišují lidé na Ukrajině, že je někdo něčí figurkou takzvaně, jako to činíme třeba u nás, nebo ukrajinská mentalita je jiná v tom rozhodování, kdo by zemi reprezentoval nejlépe, a už se tak neohlížejí Ukrajinci na propojení s nějakým oligarchou a tak dále? Tak my jsme nevedli až tak podrobné rozhovory, zda je někdo něčí loutkou či ne, ale z velikosti těch mítingů, jak jsem se zmiňovala u Tymošenkové, jak jsme mohli vidět, tak je jasné, že ten kandidát to nefinancuje ze své vlastní peněženky a že za nimi prostě stojí, někdo stojí, kdo jim prostě finančně pomáhá. A pak samozřejmě z toho platí. Pokud kandidát má za sebou nějakého mecenáše nebo finanční skupinu, tak se dá předpokládat, že jí bude také zavázán. A bylo to tam transparentně nějakým způsobem uvedené, nebo jste se nedostávali až tak do hloubky, kdo koho financuje, protože u nás jsou třeba transparentní účty, tam je krásně vidět, i když ta firma se dá samozřejmě skrýt za nějakou zahraniční firmu, víme to třeba od pana Fischera, tam probíhala tuším nějaká firma ve Švýcarsku, teď si přesně nespomenu na její název, byly tam nějaké statisícové částky nebo dokonce milionové částky, takže se dá taky skrýt, i když je to transparentní účet, to je samozřejmě, ale přece jenom není to už tak jednoduché, jako kdyby to vůbec uvedeno být nemuselo, tak jak to bylo na Ukrajině? Tak my jsme se teda až tak blízce potom neplížili nebo nezjišťovali to, jak to tam mají, co se týká transparentnosti financování, ale z toho pohledu, jak ty kampaně probíhaly, tak si myslím, že to tam nebude asi tak přísné jako u nás. Do jaké míry hrála roli optika proamerických kandidátů, takzvaně podchycených, kterých bylo 28 a zbytek 11 byly takzvaně do počtu jako řízená opozice, takzvaná. Volili Ukrajinci třeba i podle tohoto hlediska, podle této optiky? Tak Oděsa vlastně, kde jsme monitorovali, je hodně proruská. Ono tomu odpovídal pak i ten výsledek, kdy tam vyhrál právě Zelenský v prvním kole už. Ale těch faktorů, proč a koho kdo volíte, těch je hodně. Je to věk, touha po změně, že jo, Ukrajiny, že by chtěli lidé jít trošku směřovat k lepšímu. Je to ovlivněno politickým názorem a ten volič si vybere. Takže nemyslím si, že tam řešili třeba, kdo za kým stojí. Ale určitě tam byl vliv toho, jestli někdo zastává třeba víc proamerické názory, chce víc směřovat do té Evropy a někdo třeba je názorově spíš proruský.
Největší šance na prvenství měl dosavadní prezident Ukrajiny Petr Porošenko, ale v těsném závěsu za ním se podle sociologické služby SOCIS držel ukrajinský herec a televizní komik Volodymyr Zelenský ještě těsně před prvním kolem vlastně těch prezidentských voleb. Dali se u tohoto komika a baviče očekávat podobné výsledky, že předčí Porošenka téměř dvakrát tolik, dokonce i v kole druhém, nebo to bylo pro mnoho z Ukrajinců překvapením? Tak já musím říct, že i ty odhady byly a my jsme si to tak i typovali, že do toho druhého kola mají šanci se dostat Porošenko, Zelenský a Tymošenková. Zmíněni dva kandidáti pak postoupili do druhého kola a pak už, co probíhaly v médiích odhady, tak si myslím, že se dalo očekávat, že vítězem se stane Zelenský. Veteránka ukrajinské politiky Julia Tymošenková, kterou si zmínila, měla dříve asi jediný bod programu a to bylo dostat Ukrajinu do NATO. No ale ovšem volebním štábem Petra Porošenka byla prezentovaná jako zastánkyně obnovení ruského vlivu na Ukrajině. No a ona sama tvrdí, že se společně se svým typickým copem zbavila i své staré vize Ukrajiny. Řekli bychom, myslíš, že bylo překvapením, že neuspěla ani v prvním kole Julia Tymošenková, třeba že plynárenská princezna, jak se jí občas přezdívá, tak dlouhodobě vévodila před volebním průzkumem a dotahovala se v podstatě na ty první dva kandidáty, kteří potom postoupili do kola druhého. Tak určitě se čekalo, že ona bude jedna z těch, kteří postoupí do toho druhého kola, ale myslím si, že voliči, právě jak se zmínil, nemůžou odpustit tu aféru s předraženým dovozem ruského plynu a od toho se odvíjí pak i ten výsledek a já jsem teda nečekala, že bude až tak mizerný, ale prostě myslím si, že asi ona už na té politické scéně nemůže očekávat až nějaké extra výsledky. Uvidíme v těch parlamentních volbách, jestli tam bude usilovat o zastoupení v nějaké straně, bude kandidovat. Ty, když jsi navštívila její meeting, tak ty jsi se s ní nesetkala přímo face to face, očí do očí, že by třeba nabízela levnější odběr plynu nebo tak něco. Ne, ale mohli jsme ji vidět opravdu zblízka. Jak jsem říkala, měla hodinu a půl dlouhý projev bez papíru, to musím ocenit. Samozřejmě, jak to bývá v předvolebních kampaních, tak slibovala, že Ukrajinu dostane tam, kde je západní Evropa. Což nevím teda, jestli by opravdu případě tak byl. No, to asi výhra není teda. No, ale určitě jako bylo znát, že prostě, že je to politická matadorka zkušená. Tak něco pro ženský, malovala se, byla namalovaná, když jako, se viděla tak zblízka. Musím říct, že ona na svůj věk vypadá velmi dobře. Bez kamer, bez načančaných světel, prostě úplně takhle face to face. Byla na meetingu, byla samozřejmě teda namalovaná a upravená, ale ten věk, když to člověk vemeš, to vzpomínu z pohledu té ženy, jaké má rysy a to, tak si myslím, že opravdu, že vypadá dobře, když to nevím z toho politického hlediska, na to, kolik jí už je. Ono se říká také, že na východě ženy stárnou rychleji, že? Tak ono je to dáno tím, že, aby to nevypadalo rasisticky, tak ono je to tak, že samozřejmě světlé ženy, světlá pokožka, světlá pokožka má méně kolagenových vláken než ta tmavá, takže můžeme třeba vidět u černochů nebo černošek, jak oni tu kůži mají prostě pořád i v pokročilém věku krásně jako pevnou, jo, a třeba ty ženy nejsou úplně jako štíhlí, ale prostě ta kůže je hezká, tak je to dáno tím množstvím těch kolagenových vláken v kůži a to má samozřejmě pak vliv i třeba na tu tvář, že jo, jak upadají ty rysy, takže ženy samozřejmě čím víc jsou na výchov, tím jsou to světlejší typy, tak určitě se mohou potýkat samozřejmě, že jsou tam rychlejší známky stárnutí. Ale ženy na Karlovarsku, byť jsou bílé kůže, tak nestárnou tak rychle. Já bych řekla, že stárnou stejně jako v celé České republice. Ale Tymošenková udělala politickou kariéru díky revoluci před 15 lety a od té doby zažila vedení vlády, dvě porážky v prezidentských volbách, ještě před těmito prezidentskými volbami i vězení za korupci, kterou na současné Ukrajině tak silně kritizuje. Jak Ukrajinci vnímají vlastně Julii Tymošenkovou? Protože se nezdá, že by byla autentickou oponentkou Petra Porošenka, pouze jeho vyzývatelkou, ale oba chtěli směřovat zemi k západu. Nebo se pletu? Tak já bych řekla, že ten její skutečný postoj by se ukázal až po té, co by ona uspěla v těch prezidentských volbách. Jo. Samozřejmě, že ona je velká kritička toho současného stavu, to už jsem se zmiňovala, v jakém je Ukrajina a že pod jejím vedením kdyby byly, kdyby.
Ale říkám, jak by to skutečně bylo pod jejím vedením, s kým by se spojila nebo nespojila a kdo by ji podporoval, to bychom viděli až opravdu, kdyby uspěla. Já bych na ty řeči a na ty sliby si v jejím případě moc nedala. Tak to je obezřetnost u všech politiků se vyplácí, že? Nejenom na Ukrajině. Ale v rámci toho ještě možná dojedeme komplet tu Ukrajinu, protože přece jenom jsme si nehráli 20 minut, ale tak trošku to přetáhneme, to mluvení, abychom si dali dva vstupy Ukrajina, dva vstupy Severní Makedonie, takže dojedeme tu Ukrajinu ještě teď. Co aktuální vítěz voleb, herec a televizní komik Volodymyr Zelenský, který svou kandidaturu oznámil na Silvestra, média mu ale předhazují vazby s miliardářem Ihorem Kolomojským, stejně třeba jako u toho primátora Lvova Andreje Sadově, jo? Zelenský podpořil hnutí Euromajdan a to možná mnoho z nás neví, ale finančně i ukrajinskou armádu podpořil na Donbasu. Jeho skupina Kvartál 95 Volodymyra Zelenského dala ukrajinské armádě a ukrajinské milici 1 000 000 hřiven, tehdy asi 2 miliony korun. Samozřejmě je proevropský a chce rovněž vstoupit do NATO. Jak je možné, že právě on vyhrál hned v prvním kole v 20 z 25 oblastí na Ukrajině, nechal daleko za sebou Petra Porošenka i v kole druhém? Čemu bys to přepisovala? Mají lidé plné zuby, řekněme, tradičních suchopárných politiků, no a tak se jim šikovně marketingově podstrčila další neokoukaná figurka, protože přece jenom si nemůžeme myslet, že herec, bavič, televizní komik najednou půjde do politiky. Boom. Tak já bych řekla, že celkově ta jeho kampaň, to bys posoudil sám, že bys viděl ten jeho volební klip, oslovila mnoho mladých lidí, kteří chtějí prostě změnu. Zelenský je původně, jak si říkal, herec a asi tu svoji momentální roli, které se zhostil, prostě zahrál na jedničku a teď prostě díky tomu dostal svou životní roli. Jo, ale jak se skutečně prostě zhostí té role prezidenta, uvidíme až za čas. Jinak to se týká financování kampaní i jiných kandidátů, ono, jak jsem říkala, kdybychom viděli ty meetingy, tak nám je jasné, že nejsou financované z vlastní kapsy, že za tím kandidátem vždy někdo stojí. Ukrajina vstupuje do, to já bych řekla, do takové nové, ale nejisté éry. Ono, 41-letý rodák z města Kryvyj Rih, který zvítězil v prezidentských volbách, když v druhém kole na hlavu porazil obhajujícího prezidenta Petra Porošenka. Na volební účast se vlastně pohybovala kolem 58%. Tak uvidíme, jestli Zelenský skutečně splní ty své velké plány, protože jsem se dočetla, že jako první propustí generálního prokurátora země, navrhne zastavení palby v Donbase, přestěhuje prezidentské sídlo, vrátí domů všechny Ukrajince zajeté v Rusku. Takže slíbil toho mnoho Ukrajincům po oznámení předběžných odhadů, podle nich s přehledem prorazil Petra Porošenka, tak uvidíme, jestli aspoň část těm slibům dostojí a podaří se mu je splnit. Jak Ukrajinci vlastně vnímají tohoto baviče a komika? Je to pro ně garance jasné politiky, jasných názorů? Jak oni ho vnímají? Protože my jsme si řekli, co to je za osobu, jakým způsobem fungoval nebo pracoval, jaká jeho kariéra a tak dále, ale v podstatě jak ho samotní Ukrajinci vnímají, kromě tady těch mladých, které oslovil a které možná dostal právě do volebních místností a kteří by třeba nešli nebýt jeho, protože ta volba nebo touha po změně, to je takové to heslo každých voleb u nás, jaké sleduju neustále, když se konají nějaké volby nebo když se blíží nějaké volby, tak vždycky všichni křičí po změně a křičí po změně i ty, kteří tam jsou 30 let. Všichni politici chtějí změnu a jsou tam pořád ti též s nějakými kosmetickými obměnami, takže jak vlastně vnímají Zelenského sami Ukrajinci? Tak Volodymyr Zelenský získal 73% hlasů, zatímco Porošenko necelých 25%. Jo. A mě to trošku připomíná volby ve Francii, kdy vlastně z téměř neznámého kandidáta získal prezident 66% hlasů. Na Slovensku to bylo podobně s neznámou Čaputovou. Ono vítězství Zelenského je to taková jako nová tendence postdemokracie,
A ono to potvrzuje, když se podíváme ve všech těch zemích, které jsem zmínila. Jo. A nemyslím si, že šlo ani tak o čitelnost kandidáta, ale prostě, že jsou skutečně Ukrajinci chtěli změnu, chtěli směřovat někam jinam. Ono je známý vlastně tou svojí show Sluha lidu o učiteli, ze kterého se stane prezident, jehož se proslavil a vlastně postavil oligarchům a korupci, jo, a ty lidi ho znali z toho, určitě díky tomu byl známý a našel tu voličskou podporu. Možná měli pocit, že co je v té hře, se stane i realitou. Nepotřeboval tak vítězství ani tak mnoho, že oni ho znali z těch vtipů, z těch jeho her. Za posledních vlastně některá komentátorka se zmiňovala, že za posledních 230 let je Zelenský jedním z nejznámějších umělců na Ukrajině. Takže on měl o to PR určitě jako postaráno. A pak už se to odrazilo jenom na tom volebním výsledku a určitě si nemyslím, že šlo o čitelnost toho jeho kandidáta, protože on až tak jako konkrétní volební program neměl. V jeho týmu Volodymyra Zelenského jsou třeba bývalý ministr financí Oleksandr Damiuk, bojovník proti korupci Serhii Leščenko anebo bývalý ministr obchodu Aivaras Abriumavičius, který je litevským, mimochodem on Litevan, podnikatel a finančník z Litvy, takže ani není Ukrajincem, plus napojení Volodymyra Zelenského na Ihora Kolomojského, čili uchopují moc na Ukrajině kádři řízení zahraničními nadnárodními skupinami. Jak ti to vlastně přijde celá taková ta situace? Tak já bych řekla, že tohle lidi prostě ani nezajímalo, že oni čekali od nového prezidenta prostě větší penze, slušné platy, nějakou perspektivu, snížení cen. Asi jim nezáleželo na to, jestli kdo za ním stojí nebo nestojí on Zelenský vlastně, ale jak jsem říkala, on nepředstavil žádný konkrétní program, ani nějaké konkrétní postoje k nějakým klíčovým otázkám. A prostě obyvatelé chtěli... Hlavně, aby to nebyla inspirace pro vás příště. Obyvatelé, no to nevím, obyvatelé chtěli svrhnout prostě ten starý skorumpovaný systém a Zelenský asi byl pro ně prostě zrovna v tu chvíli, asi i díky té hře, o které jsem se zmiňovala, jasná prostě volba. Jo, on... Pak já jsem říkala, že ono za každým tím kandidátem prostě někdo je, už je to dáno prostě těmi finančními částkami, které jsou vynakládány na ty kampaně tou zálohou, která se musí složit, ale ono uvidíme, jaká bude ta realita, protože já si moc dobře pamatuju, jak sliboval po svém vítězství Porošenko, co všechno udělá nebo neudělá, ona realita pak byla jiná, že? Samozřejmě. Kandidaturu také ohlásila ukrajinská politička a bývalá ruskem vězněná pilotka Nadia Savčenková. Zasáhla ona nějak výrazně do toho volebního klání, protože ona tvoří dost kontroverzní osobnost. Jak si ona stojí u běžných Ukrajinců? Podléhají, řekněme, kyjevské propagandě? Tak ona se mezi těmi kandidáty úplně ztratila. Kdybych neviděla, že kandiduje, tak bych si toho ani jako nevšimla. Takže nemyslím si, že měla mezi Ukrajinci zas až nějak extra velkou podporu. Ono to pak bylo vidět i při tom sčítání těch hlasů, že ten Zelenský opravdu měl navrch a byl mu schopen konkurovat jen ten Porošenko. Když bychom měli zhodnotit výsledky prvního kola a to, že Petr Porošenko dosáhl tak bídného výsledku, který on sám označil za tvrdou lekci, myslíš, že ke zmenšení jeho popularity mohla přispět i odhalení médií a to, že Porošenkův spolupracovník je údajně zapletený do aféry kolem rozkrádání peněz určených na obranu země, tak i tohle zjištění podstatně zmenšilo jeho důvěryhodnost mezi voliči, kromě samozřejmě mnoha dalších jiných věcí. Samozřejmě můžeme se tady bavit o jeho dalších aférách, napojení a tak dále, ale v podstatě proč si myslíš, že on ztratil tolik popularity, takovou porci, takové množství popularity u voličů? Tak co se týká těch korupčních skandálů, to si myslím, že to už byla taková jako tečka, ale určitě to, že ztratil tu popularitu, tak lidé viděli, že se prostě nic nezměnilo. On samozřejmě samotný prezidentský kandidát až za stolik jako neovlivní, nezáleží jenom na něm, takže uvidíme pak na podzim, jak dopadnou parlamentní volby, ale prostě ten výsledek ovlivnilo, já se budu opakovat, že prostě Ukrajinci opravdu chtějí změnu, protože mají se tam opravdu v té zemi bídně a Porošenko už jim žádnou změnu dá
dát prostě ani žádnou novou vizi nemohl a ta Ukrajina stagnovala pod jeho vedením a prostě Zelenského viděli jako nového lídra, člověka, který jim dá novou vizi a novou naději. Jasně, ale pořád mluvíš o té vizi, o těch ideálech, ale ono to je, prostě žádný program nedal, Ono se to říká, i když se jako hodnotí třeba u nás volby a pořád, že vládne třeba ANO, tak je to tím, že Andrej Babiš dal voličům jakousi naději a to je i v případě teďka toho Zelenského, on dal Ukrajině a voličům naději. A to je takový jako marketingový tah prostě ve volbách a v politice a lidé ho na základě toho volili. A to, jestli zůstane jenom u té naděje, anebo skutečně Ukrajina bude směřovat někam jinam, povede třeba k lepšímu dialogu s Ruskem a opravdu lidé se dočkají, že budou směřovat třeba víc k západu, tak uvidíme. Tak pokud mám volit mezi dvěma politickými stranami nebo hnutími, jedna mi nabízne pevný program, nějaké body, které bude chtít prosazovat a nějaké vize, ideály si ponechá bokem, protože to je takové, řekněme, pozlátko, a nebo druhá mi nabídne vize, bude pořád řečnit, vzletně řečnit, tak jako na té tribuně ohnivě, o těch vizích a ideálech, ale žádný konkrétní program mi nabízet nebude, no tak já tedy osobně nevím, jestli jsem nějaký divný volič, nebo nevím, ale raději bych volil tu první stranu, která mě sice žádné vize nenabízí, ale nabízí mi program a přesně to, co bude chtít a s čím se já třeba stotožním. Ale to budu chtít já, že ty se o tu politiku zajímáš. Mnoho lidí volí stranu a nezná ani její volební program, tak to prostě a lidi mají rádi sliby a naději, jak se říká, naději umírá poslední. A slibem nezarmoutíš, na základě toho skutečně jako volí. Když by si se zeptal voliče třeba určité strany nebo určitého kandidáta, jaký má program, tak já si troufnu říct, že nadpoloviční většina to nebude vědět. Rozumím. Co podle tebe rozhodli, když už tedy budeme finalizovat nebo dokončovat právě tu Ukrajinu, co podle tebe rozhodli ty prezidentské volby na Ukrajině? Mohlo by tam docházet ke, řekněme, stabilizaci trhu, ekonomické situaci a nastartování průmyslu ruku v ruce třeba s nárůstem pracovních příležitostí, platového ohodnocení. Takže ve výsledku, hlavně pro nás, jako pro Českou republiku, by to znamenalo menší podíl ukrajinských dělníků na úkor českých uchazečů o práci, protože nepřipisuje se ukrajinskému prezidentovi v rámci jeho pravomocí přílišný možnost změny nebo věcí, které může prezident ovlivnit a je to v podstatě taková figurka ve výkladní skříni politiky stejně tak jako u nás, že těch pravomocí zas tak až tolik nemá, aby mohl přispět k nějakému nastartování změn v rámci kormidlování země Ukrajiny a tak dále. Ke změně na Ukrajině určitě nestačí jako změna prezidenta, já jsem se o tom zmiňovala. Jo. Všichni určitě očekávají, že dojde třeba k dialogu ohledně Krymu, že se zlepší, uklidní se situace na Donbase. Určitě více zahraničních investorů, čím více zahraničních investorů přijde na Ukrajinu, tím určitě lépe. Lidé od toho očekávají, že budou mít zase pak lépe placenou práci. Je s tím samozřejmě dáno, že by pak lidé neodcházeli za tou prací třeba k nám, prostě do zahraničí, ale já si myslím, že to samé by si přáli zase obyvatelé České republiky, aby měli lépe ohodnocenou práci a nemuseli utíkat za hranice. Ten problém je prostě jakoby celosvětový, ta migrace, co se týká práce. Pak tu situaci určitě, jak jsem říkala, ovlivní ty podzimní parlamentní volby. Tam uvidíme, jestli dojde opravdu k nějakým velkým změnám a to, jestli to, co lidé očekávají od svého nového prezidenta, uvidíme, to se projeví až podle toho samozřejmě, kdo uspěje v těch parlamentních volbách. Takže asi... Zda tam nebudou nějaký protichůdné třeba strany? Může se stát, že samozřejmě vyhraje strana, která bude samozřejmě úplně protichůdná, co se týká názoru prezidenta, a pak on bude mít určitě složité prosazovat své plány. Jo, takže tam uvidíme, opravdu uvidíme až za půl roku, jestli Ukrajina bude směřovat někam jinam a jestli ukrajinští dělníci nebudou dál odcházet do České republiky. Oni sami jsou si toho vědomí, že by potřebovali zlepšit školství a zdravotnictví a celkově ten pracovní trh a nejsou z toho, co se tam je nadšení. Ale ten problém není jenom na Ukrajině, to když se pak podíváme do těch dalších zemí, Makedonie, jo, Moldávie,
Arménie, tak všude je ten samý problém, že lidé prostě odcházejí za lépe placenou prací do zahraničí. A pak, když se podíváme do té západní Evropy, tak ono je to stejné v Německu, v Anglii, jo, kdy tam vlastně nahrazují ty původní obyvatele, tak na těch pracovních pozicích nahrazuje lacnější pracovní síla ze zahraničí. Je to taková legrace, přehazovaná škatulata, že Ukrajinci chodí na Slovensko a k nám, a my chodíme do Německa, do Anglie, a Němci zase chodí do Švýcarska, tak dál. V podstatě se každý kam se přesouvá. Dokud ty jednotlivé státy nebudou umět dostatečně dobře zaplatit ty své pracovníky a budou prostě na tom zase zahraniční koncerny využívat toho, že mají levnou pracovní sílu, tak si myslím, že ten koloběh se nezastaví nikdy, ať je to na Ukrajině, u nás nebo kdekoliv jinde. Počet nahlášených stížností na porušování volebních pravidel na Ukrajině se blížil k číslu 1700 prohřešků. Zaznamenala jsi i ty nějaké porušování volebních pravidel v Oděse, protože myslíš, že bylo možné tyto výsledky považovat za legitimní? Totiž ptám se, protože šéf zahraničního výboru horní komory ruského parlamentu Konstantin Kosačov oznámil, že Rusko možná ty výsledky ukrajinských prezidentských voleb neuzná. Co si o tom myslíš? Byla to oprávněná obava, nebo to byl takový šťouchanec, jenom aby se prostě neřeklo, protože Rusko ty volby uznalo, nebo dodnes se nevyjádřilo, takže by mělo nějaký problém s jejich výsledkem? Tak my v těch volebních místnostech, které jsme navštívili, my jsme nezaznamenali žádný jako problém. Ono, já vždycky vzpomínám jednoho na svého kolegu, který říká, není důležitý, co se tady spočítá, ale co se odešle. Nevím přesně, na co konkrétně ty stížnosti byly, ale já, pokud to budu posuzovat z pohledu toho našeho týmu, který monitoroval v těch volebních místnostech, které jsme navštívili, tak tam žádným extra prohřeškům nedošlo. Ale samozřejmě kolegové z jiných skupin, jiní pozorovatelé mohli něco zaznamenat, to nemohu samozřejmě posoudit. Možná to bylo právě nějaké odvetné opatření na to, že Ukrajina zakázala už před volbami účast ruských pozorovatelů. Jak se s tímto postupem ztotožnila OBSE? Není takový postup v rozporu s mezinárodními pravidly v rámci monitorovacích misí? A možná právě tohle bylo to odvetné opatření, že Rusko možná třeba ty volby uznávat nebude jako takový protiodvetný šťouchanec. A tak já bych řekla, ono se o tom bude určitě mluvit na letním zasedání OBSE. Ale vzhledem k těm vztahům, které mají mezi sebou Ukrajina a Rusko, se s tím asi momentálně nedá nic dělat a dalo se s tím prostě počítat. No. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tedy OBSE. Dnes si povídáme o monitoringu prezidentských voleb na Ukrajině, kterou jsme právě teď dokončili, a prvním kole také prezidentských voleb v Severní Makedonii, kterou po písničce začneme. Povíme si o nich třeba i něco víc, protože ty volby nejsou tak úplně medializované, že v podstatě něco jako volby v Moldávii, které jsme probírali spolu minule, ty taky nebyly příliš medializované tady u nás v České republice. Je to tak, ale rozdíl je s tím, že Makedonie pro nás je důležitý partner, kterého podporujeme, protože samozřejmě přes Makedonii je teďka ta cesta, kterou si vybrali migranti. Takže myslím si, že Makedonie je určitě pro nás mnohem zajímavější. A protože je zajímavější, tak si určitě probereme po písničce. Svobodný vysílač je vaším společníkem, který vás provází dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký večer, příjemný dobrý večer, máme po písničce, takže jsme tu zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tady Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tedy OBSE, se kterou jsme si povídali o volbách na Ukrajině, a teď právě přichází na řadu prezidentské volby v Severní Makedonii. Pojďme se podívat na Severní Makedonii, kde se odehrály také volby vlastně během druhého kola nebo souběžně s druhým kolem voleb na Ukrajině. Proto si vlastně preferovala účast monitorovací mise OBSE v Makedonii, že? Než aby po druhé vlastně odjela na Ukrajinu. Tak určitě to bylo dáno i tím, že výsledek na Ukrajině jsme tak trošku jako předpokládali. A ač se o Makedonii a volbách tady v České republice mluví strašně málo, tak Makedonie je pro nás důležitým partnerem vzhledem k současnému problému migrace. Česká republika totiž zde dlouhodobě pomáhá. Situace na daném území se trošku horší a ta migrační vlna přes Makedonii opět sílí. A právě proto je spolupráce České republiky
A Makedonie je důležitá a málo kdo ví, že třeba zde pomáhají i čeští policisté, kteří v zemi pomáhají už od roku 2015. Ano, ano, k tomu se všemu se dostaneme samozřejmě. Tak já jsem se obával, že už tě Ukrajina nějak nebavila, že byla moc okoukaná, tak to nebylo prostě. Nebylo, ale bohužel jako nemohla jsem si jako rozdělit na půlku být na Ukrajině a půlku v Makedonii, takže fyzicky jsem se rozhodla být v Makedonii a na dálku jsem sledovala volby na Ukrajině. Takže duchem si byla stále z Ukrajiny. Ano, ano. Tak určitě ti za to byli velmi vděční. Ale řecký premiér Alexis Tsipras 2. dubna 2019 navštívil makedonskou Skopje spolu s 10 ministry a to nás přivádí k události, kdy jsme nedávno zaznamenali masové násilnické gengy uprchlíků na řecko-makedonských hranicích, například přechod Idomeny a další, to bylo v podstatě už od toho roku 2015, kteří házeli kameny a zápalné láhve na policisty ve snaze dostat se do Makedonie, do severní Makedonie, pardon, a k tomu nebo přes ní dál do Evropy. Jaká vůbec panuje situace v souvislosti s uprchlíky v Makedonii? Dotýká se tam tato krize nějak výraznou měrou běžných obyvatel? Tak běžně v ulicích, my jsme byli ve Skopje, v hlavním městě, běžně v ulicích Skopje se to asi tak poznat nedá, ale samozřejmě byli jsme krátce, já nemůžu posuzovat tu situaci třeba měsíc, dva zpátky, nebo delší, v delším časovém úseku. Ale ono je to taky dáno tím, že v té Makedonii ty uprchlíci zůstat nechtějí a volí pouze jako cestu, protože samozřejmě Makedonii nemají takové sociální jistoty a nedostanou co třeba v Německu, že, kam míří. Skopje má totiž strategické umístění na železničním koridoru, který vede z Řecka do Německa až v podstatě do přístavu Hamburku, ale je také napojený na bulharský koridor. Je nějak patrné, když jsi se vypravila ven ve Skopje ve čtvrtek odpoledne 18. dubna, že by probíhala nějaká zvýšená bezpečnostní opatření na ulicích makedonské metropole. Kam jsi se vlastně vypravila, vydala? Tak žádné zvýšené bezpečnostní opatření ani v ulicích, ani musím posoudit třeba na letišti, tak nějaké, že by byly zvýšené kontroly, tam jsme nijak nezaznamenali. Procházeli jsme se centrem Skopje, zavítali jsme i do třeba starého města a musím říct, že jsme nijak nepocítili ani žádné napětí, nic, ani žádné bezpečnostní, že by tam byly zvýšené opatření nebo nějaké bezpečnostní riziko. A to jsem se teda pohybovala třeba i v tom starém městě sama, kde je mnoho tureckých a albánských obchodů a nijak jsem nepocítila, že by tam bylo nějaké zvýšené riziko. A mohli bychom třeba zmínit uměleckou fakultu ve Skopje, kterou si navštívila. Čím tě zaujala nebo jaké obory se tu dají vlastně vůbec studovat? Tak my jsme úplně náhodou navštívili a zaujalo nás svým dvorem, který byl otevřený, když jsme šli po ulici a opravdu už na ten první pohled to připomínalo jiný svět. A tak díky tomu jsme zavítali dovnitř. A v čem konkrétně jiný svět, kdybyste to měla popsat, čím tě to učarovalo? Bylo to takové prostě ten klid. Jako architektura nebo architektura. Bylo to z toho opravdu cítit, oproti, by ta architektura byla rozdílná oproti té ulici a tomu, co bylo za branami. Neskoumali jsme, protože jsme tam byli opravdu jen krátce, že jsme nahlédli, co se tam dá studovat, ale dotyčná paní, která se tam pohybovala, nám teda narychlo aspoň ukázala i interiér, kde studenti dělali třeba krásné mozaiky nebo kresby grafické, které se daly i zakoupit. Třeba by tam mohli otevřít volební místnosti přímo tam, kde se dělaly ty mozaiky, takže byste to měli i, řekněme, kulturně obohacené. Já si myslím, že by jim to zkazili, že radši ne. Že by to narušilo ten klid a tu atmosféru. Jasně, jasně, rozumím. V pátek odpoledne 19. dubna si se potom účastnila nějaké debaty. Jaká debata to byla, nebo co bylo její součástí, kdo tam vystoupil? Tak my vlastně před každými volbami máme po příjezdu briefingy, kde dostáváme informace, těch podobné informace, jako dostáváme od našeho ministerstva zahraničí, kde se bavíme o politické situaci, kterou třeba zmiňuješ pak ve svých otázkách, nebo nám dlouhodobí pozorovatelé upozorňují na třeba nějaké zvláštnosti v určitých oblastech, kde třeba ta dotyčná mise monitoruje. Takže není to vyloženě nějaká debata, je to spíš takový briefing informativního charakteru. Máte tam třeba nějaké občerstvení, třeba raut na tom briefingu, nebo to čistě jenom povídání? Pojdu čaj a kafe.
Jenom, no. Jo, takže vlastně to pohostí tady. Oni říká, že ty východní národy jsou pohostinné, takže moc tady to nejsou. No tak tohle to nepořádají, že jo, přímo ty východní národy pořádá to OBSE. Jo, OBSE je Lakoma, jo, to je Lakoma OBSE. No, nevím, jestli je Lakoma, ale prostě v rámci briefingu je daná kafe, čaj, voda a kdo chce jíst, musí si dojít. Jasně, vrátíme se zpět tedy k seriózním věcem, protože albánský premiér Edi Rama chce po setkání s jeho severomakedonským protějškem Zoranem Zaevem utvořit mezi Albánií a Severní Makedonií cosi jako balkánskou obdobu schengenského prostoru. Myslíš, že tohle pro nás bude představovat určité zvýšené riziko spojené s vyšším výskytem uprchlíků, kteří budou mít tím pádem mnohem snazší cestu se k nám dostat? Tak on ten schengenský model, kterým jsi se zmiňoval, by měl vlastně rozšířit se na celý region Kosovo, Severní Makedonie a Černou horu. Ona, Albánie, tento proces již zahájila s Kosovem. A ono od února už funguje, jak funguje společný hraniční přechod a později během roku by měly být vlastně kontroly úplně odstraněny. Znamenalo by to samozřejmě, že občané Severní Makedonie a Albánie budou přecházet hranici bez jakýchkoliv překážek, což by mohlo, jak jsi se zmínil, mít určitý vliv samozřejmě pak i na tu migraci. Ale já si nemyslím, že v zájmu Makedonie je prostě spustit cestu přes Makedonii pro migranty, pro uprchlíky. Takže uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. 16. února tohoto roku policie Severní Makedonie rozbila zločinecké skupiny pašeráků uprchlíků, do které bylo zapojených 21 osob, včetně policejního důstojníka, ale také o den dříve, 15. února, ministerstvo vnitra severomakedonské zmařilo útok místních stoupenců Islámského státu. Když tak člověk pročítá a listuje všechny ty zpravodajské informace, bylo vůbec opravdu bezpečné se po těch ulicích Skopje pohybovat osamoceně, nebo si volila několika členů skupinu jen čistě pro tu jistotu, kdyby se náhodou něco mělo přihodit? Tak my jsme se pohybovali po Skopje ve skupině, tak samostatně a úplně naprosto bez problému. Nevím, jestli to bylo prostě jenom, že my jsme měli štěstí, nebo situace je vážná, ale opravdu jsme tam nepocitovali, že by tam bylo nějaké bezpečnostní riziko. Já jsem dokonce sama navštívila to staré město, které se protíná mnoho klikatými a drobnými uličkami s albánskými a tureckými krámky. A samozřejmě, že člověk to jako vnímá a necítí se, není to jeho přirozené prostředí, necítí se úplně ve své kůži, ale já nemůžu říct, že bych tam cítila opravdu nějaké nebezpečí. Problém spíš Makedonie je, že ta se asi postupně islamizuje, protože zde je vidět mnoho jak opravených, tak vystavených mešit, když si přečtete, tak je to vlastně za pomocí Turku, ale všichni asi víme, že v pozadí spíš je to za peníze Saudů a opravenost pomocí Turku. A v tom bych viděla pak tu příčinu té radikalizace a islamizace a toho počátku toho nebezpečí. Ono ty běžní občané ho určitě asi nepředstavují. Takže chodila asi ve skupině, takže kdyby to bouchlo, tak by to vzalo vás všechny, takže by ti to nebylo líto. Tak to nemyslím, ale já teda jsem nepocitovala jako nikdy, že by to mělo samozřejmě bouchnout, ale on to člověk nikdy jako nečeká a necítí. Já si myslím, že ta situace už ve světě je tak vážná, že dneska by člověk nemohl chodit vůbec nikam, kde se srocují větší davy, kdyby takto přemýšlel. A samozřejmě pak záleží na jaké bezpečnostní opatření a my je nemusíme vůbec jako veřejně pociťovat, má ta daná země, jak pracují bezpečnostní složky a jsou schopni zajistit bezpečnost té dané země. Jasně, takže musíme se semknout i v Severní Makedonii. Ty jsi taková samotářka, spíš se radši po velkoměstech zemí, které navštěvuješ v souvislosti s tvojí profesí, pohybuješ samostatně nebo volíš nějaké skupiny pro lepší pocit bezpečí, anebo třeba chodíš vyzbrojená nějakými základními zbraněmi. Možná to tady nebudeme říkat, nemyslím přímo pistol nebo nějaké střelné zbraně, ale nějaké základní opatření. Ale možná to ani tady nebudeme říkat, protože kdyby nás třeba slyšel někdo, kdyby na tom měl spadeno třeba a chtěl by udělat atentát nebo nějaký únos a výkupné chtít za tebe, takže by mu to neusnadňovali tu situaci. Tak já nevím, jestli teď je bezpečně, bych říkala, že nic nenosím, jo. ale ta Skopje je oproti těm zemím, které navštěvujeme, opravdu velmi civilizovaná.
a to i to okolí a ostatní ty ogry jsme třeba navštívili, ostatní ty města, tak jsou opravdu na vysoké úrovni, mají jen krok k tomu, aby byly srovnatelné opravdu s náma. Takže samozřejmě někomu může být třeba nepříjemné podbízení obchodníků na ulici, jo, může to brát, že to je takový třeba dotěrný a už to může brát jako bezpečnostní riziko, ale musíme brát taky jako jakou povahu má ten národ. Myslím si, že třeba Skopje je relativně jako bezpečné město. Já jsem neskoumala se přiznám, jaká je tam kriminalita, ale nepředstavuje tam nějaké bezpečnostní riziko, to, že se někdo na ulici bude pohybovat běžně přes ten sám. To abys nebyla moje babička, která nikdy nechce do Prahy, protože tady přece se krade a vraždí a proč by ona sem jezdila právě zvenkova. Jo? Takže zase, aby jsme to nepřeháněli, ale v podstatě já si myslím, že ti lidé tě musí tahat velmi rádi sebou v rámci skupiny, protože oni vidí, že jsi zdravotní sestra, takže třeba bys jim dala první pomoc, umíš ty metody a takže tě berou sebou čistě pro formu právě z těchto důvodů. Tak my tam máme i lékaře. Já musím říct, že celá skupina jsme docela jako relativně zdravá a to jak duševně, tak fyzicky. Jasně. Zmínili jsme tu návštěvu Alexandra Tsiprase, řeckého premiéra Zorana Zaeva, severomakedonského premiéra 2. dubna v Severní Makedonii. Jak tyto dvě země navzájem spolupracují na, řekněme, hospodářské i ekonomické úrovni? Protože tohle fórum bylo zaměřené právě na oživení hospodářské spolupráce v rámci takzvané Prespanské dohody. Proč tato spolupráce dříve skomírala? Panují mezi těmito dvěma státy nějaké vyostřené spory třeba z historie, nejen v rámci uprchlické krize, ale i v rámci historie třeba hovořilo se o sporu toho jména, nyní je to právě Severní Makedonie, už ne pouze Makedonie. O co tam vlastně šlo? Tak Alexis Tsipras jako vlastně první řecký premiér navštívil sousední bývalou Jugoslávskou republiku Makedonii od nabytí její nezávislosti v roce 1991. Umožnila to vlastně loňská dohoda, která ukončila letitý spor obou států kompromisním názvem Severní Makedonie. A ta dohoda byla podepsána loni v červnu v řeckém městě Prespa. Makedonci od odtržení od Jugoslávie před 28 lety používali pro svou zemi název Makedonie. To ale Řekové považovali za zásah do svého dědictví a za skrytý územní národ na stejnomenou řeckou provincii a sousedům kvůli tomu blokovali cestu do NATO a Evropské unie. Vlastně nynější návštěva ve Skopji byla jako dalším významným krokem do nové éry sousedských vztahů. Tsipras a severomakedonský premiér Zoran Zaev a ministři obou vlád podepsali vícero dohod. A patří mezi ně například otevření velvyslanectví v obou hlavních městech, uvolnění obchodních bariér nebo střežení severomakedonského vzdušného prostoru řeckou armádou. Takže asi to je celkový ten důvod změny názvu státu. Já totiž vím, že v Makedonii, v Severní Makedonii bylo ohledně změny názvu země na Severní Makedonii uspořádané referendum dokonce, které mělo ale nízkou účast a navíc plebiscit nebyl závazný a obě země stejně tu dohodu uzavřely, takže už se asi začínají učit od toho vysněného západu, kde pokud referendum nedopadne v souladu s přáním elit, tak buď se vyhlásí za neplatné nebo za nezávazné a nebo se vypíše znovu, ovšem po vydatné masírce, mediální masírce obyvatel, co si mají myslet a jak mají hlasovat. Tak hlasovat mohlo přibližně 1,8 milionu občanů, ale volební účast byla velmi nízká. On svůj hlas odevzdal jen asi 36% voličů, z nich 90% pak se vyslovilo pro změnu názvu, ale aby referendum bylo závazné podle makedonské ústavy nutná aspoň 50% účast voličů. Lidé měli možnost vzít tu moc do svých rukou, ale prostě tak neučinili. Takže já bych neviděla v tom nějaký záměr. 1. dubna byla v Makedonii zahájena předvolební kampaň před prezidentskými volbami a průzkumy veřejného mínění favorizovaly kandidáta vládní koalice sociálního demokrata Steva Penderovského. Toho poslali do 2. kola. Jaké bylo vlastně rozložení sil nebo stran vůbec základní představy politických stran a hnutí? Ne, myslím, teď zase ne vize nebo ideje, ale vyloženě ty programy nebo respektive rozložení, jak jsme tomu zvyklí třeba u nás v České republice, škatulky, levice.
levice, pravice, střed nebo centristé, jak se dnes moderně říká a tak dále. To jsou centristé, to jsou takoví ti, kteří asi nemají žádný názor, tak aby se zavděčili potom všem, aby si vytvářeli jakési zadní vrátka k tomu zahájit koalici v podstatě s kýmkoliv a dohodnout se s kýmkoliv za každou cenu, aby zůstali u moci, tak si říkají centristé. Ale jsou politické frakce v Makedonii také tak rozložené, třeba jako u nás, samozřejmě do toho nějací křesťané asi, že a tak dále, nacionalisté, ti zlí samozřejmě. Tak my dnes už víme, že voliči v Severní Makedonii poslali do druhého kola prezidentských voleb kandidáta vládnoucí koalice a sociálního demokrata Penderovského. Ten získal 42,8% hlasů a spolu s ním pak postoupila zástupkyně bývalé vládnoucí strany a nyní hlavní opoziční strany Gordana Sirionovská Davková, která dostala 22,24% hlasů. Pak na tom třetím místě vlastně skončil kandidát menších stran a etnických Albánců, což se dalo už předpokládat, že nepostoupí, protože získal 10,5% hlasů a byl to Blerim Reka. Ta volební účast celková byla 41,8% hlasů. Výše vlastně té volební účasti byla strašně ostře sledovaná, protože v Makedonii je minimální účast 40% z registrovaných voličů, aby vlastně to kolo bylo uznáno a mohlo... A tady to bylo těsně, ne? Tady to bylo těsně, tady to bylo 41,8%, jo. Takže v tom je takový trošku rozdíl, proto všichni sledovali ty volby a ono je to dáno i tím, že v Makedonii strašně dlouho nebylo sčítání lidu, takže asi jestli se ví vůbec přesný počet těch obyvatel. Jo. Pak hlavní rozdíly v těch předvolebních kampaních obou postupujících kandidátů do druhého kola, jak Penderovského, tak Silianovské, se týkaly přístupu k loňské právě Prespanské dohodě, která ukončila letitý spor s Řeckem o název bývalé Jugoslávské republiky. Na jejím základě se pak země vlastně letos stala, jak jsme se zmiňovali, a přejmenovala se na Severní Makedonii. Penderovský vlastně dohodu podporuje, nebo ji podporoval v rámci té své předvolební kampaně, nebo ti prosadila vládnoucí koalice sociálně demokratického svazu premiéra Zorana Zaeva a dvou parlamentních stran reprezentujících albánskou menšinu. Co se týká pak naproti tomu kandidátky Sirianovské, ta zase vedla ostrou kampaň proti změně názvu Makedonie na Severní Makedonii. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise OBSE, naším dnešním hostem. Povídali jsme si o Ukrajině a teď si povídáme o volbách, o prvním kole prezidentských voleb v Severní Makedonii. Příjemný večer, od mikrofonu a zdraví Vítek, dáme si nějakou severomakedonskou pecku a potom budeme pokračovat a půjdeme do posledního vstupu našeho pořadu. Příjemný večer a hezký poslech. Písnička nám dohrává, Karla Maříková je naším dnešním hostem. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise OBSE, Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, a po volbách v Ukrajině, které byly úspěšně, pro někoho úspěšně, pro někoho neúspěšně završeny na Ukrajině, jsme se vypravili do Severní Makedonie, kde právě probíhalo první kolo souběžně s druhým kolem prezidentských voleb na Ukrajině. To znamená, 21. dubna se konalo první kolo prezidentských voleb v Severní Makedonii a zároveň druhé kolo voleb prezidentských na Ukrajině. A my právě teď si povídáme o Severní Makedonii, kterých se Karla Maříková účastnila taktéž jako pozorovatelka OBSE. V Severní Makedonii žije početná albánská menšina, jak si zmínila, Kájo, která tvoří až čtvrtinu veškerého obyvatelstva, jejíž vztahy s makedonskou většinou jsou dlouhodobě napjaté. V roce 2001 stála země na hraně občanské války dokonce. Předseda makedonského parlamentu Talat Šafery, který je Albáncem, tak zahájil 31. ledna tohoto roku zasedání parlamentu v albánštině vůbec poprvé v historii, což se setkalo samozřejmě s prudce odmítavou reakcí a nevolí. A do hry vstupuje také nový jazykový zákon, který má Albáncům vycházet vstříc. Jaká panovala situace nebo panuje během tvého pobytu nebo i během probíhajících voleb, jak se snáší třeba Severní Makedonci s albánskou menšinou? Je ta situace skutečně tak napjatá, vyhrocená?
Tak my jsme to samozřejmě za tak krátkou dobu nepocítili, on by tam člověk musel žít, aby to nějak vnímal. A jak jsem říkala, tak třeba na debatě, jestli říkala, že se tam pořádá třeba nějaká debata, tak to jsme řekli dlouhodobí pozorovatelé. Že jsme se pohybovali právě třeba v tom Starém Městě, kde se nachází mnoho albánských a tureckých obchodů, kde oni žijí pořád ten svůj vlastní svět. Na základě toho vlastně tam můžeme zmínit, že v Severní Makedonii žije i početná komunita nejen Albánců, ale třeba i Turků. Jo? Takže my jsme to nějak nepocítili. Samozřejmě vždycky ta menšina, ono je to tak všude, se snaží víc prosazovat, aby byla víc vidět, což zase ta většina nerada slyší a špatně to vnímá, takže určitě ty nějaké vztahy napjaté v té zemi jsou, ale jako my nějakou nevraživost mezi Albánci a Makedonci nebo mezi křesťany a muslimy, protože je tam i početná skupina muslimů, tak my jsme to nějak nepociťovali a nemůžeme to opravdu jako na vlastní kůži posoudit, takže těžko posuzovat jenom na základě nějakých informací, které dostaneme. Jo. Jasně, nerada se všechno vyzkoušíš jako přesně třeba z té Ukrajiny, že řeknou, situace se má tak a tak, ono, když to člověk sám nezažije, není v tom prostředí a nevnímá to, tak to asi objektivně sám nemůže ani nějak zhodnotit. Právě k tomu jsem se chtěl dostat, protože většina z přibližně 2 milionů obyvatel Severní Makedonie jsou pravoslavní křesťané a zhruba 35% populace vyznává islám. Jak se tato skutečnost v Severní Makedonii projevuje? Zaznamenala si třeba během tvého krátkého pobytu samozřejmě situace, ze kterých byla patrná jasná, řekněme, nevraživost nebo etnické napětí mezi těmito dvěma skupinami, nábožensky podmíněné, řekněme. Tak to, že ten islám narůstá, je vidět prostě už množstvím těch mešit, jak jsem se zmiňovala. Oni, Turci, zde opravdu za peníze Saudu opravují a staví mešity. Jestli mezi křesťany a muslimy zde panuje nevraživost, asi nemohu posoudit, ale určitě islám je v Makedonii na vzestupu. Jak třeba Severní Makedonci pohlížejí na NATO, protože Albánie ratifikovala 14. února tohoto roku 2019 protokol o přistoupení Severní Makedonie do NATO a před ním tak učinilo Řecko a Slovinsko a souhlasit s tím bude muset všech 29 zemí bloku, což bude úsměvné třeba sledovat z pozice třeba Turecka. Nicméně ruský velvyslanec v Severní Makedonii Sergej Baznikin to tvrdě kritizoval, protože si podle něj Západ příslibem vstupu do Evropské unie a do NATO bude v Severní Makedonii uplatňovat svou politiku. Představuje NATO opět ten jakýsi vysněný cíl Makedonců, ke kterému vzhlíží s jasnou rozzářenou tváří plnou nadějí, a nebo se touto představou nechává opájet jenom hrstka, řekněme, prozápadně orientovaných představitelů vládní moci, vládní pozic? Tak oni i všechny ty země, které navštěvují, by chtěli do NATO a do Evropské unie. Asi Makedonci se tomu blíží opravdu jako nejblíž. Musím říct, že oni tomu asi opravdu skutečně věří a z těch zemí, co jsem se zmínila, je to jedna z nejvyspělejších zemí, která... Takže jste měla chodit a dělat osvětu, nechoďte tam, ne? No, tak to asi těžko, no. Oni vidí samozřejmě, oni mají ten pocit vůbec všechny tyto země, že prostě lidé tady nemusí pracovat, všechno mají zdarma nebo strašně lehko získané. Vidí to úplně jinak, než jaká je ta realita. Ale k tomu na to tak makedonský ministr zahraničí Nikola Dimitrov a velvyslanec vlastně členských států na to už podepsali v Bruselu protokol o vstupu Severní Makedonie do Aliance. Jak jsi se zmiňoval, dokument se ještě musí ale ratifikovat a parlamenty všech vlastně zemí organizace. Vstup vlastně balkánského státu do NATO umožnila nedávná dohoda s Řeckem o změnu, zase se vrátíme k tomu názvu Severní Makedonie. Je fakt, že Makedonie se snaží dělat strašně hodně vstřícných kroků, aby mohla vstoupit jak do NATO, tak do Evropské unie. Ono přistoupení Severní Makedonie se 2 miliony obyvatel přichází vlastně navzdory tomu silnému nesouhlasu Ruska, protože bez vazeb na Severoatlantickou alianci zůstává v regionu prakticky jen už pak Srbsko. Jasně. Na jaké úrovni se nacházejí diplomatické vztahy Makedonie, Severní Makedonie s Českou republikou? Protože ministr vnitra Jan Hamáček, ČSSD, navštívil Severní Makedonii 10. dubna tohoto roku a premiér Zoran Zaev
České republice poděkoval za pomoc při řešení migrační krize. Jak Česká republika Severní Makedonii vlastně pomáhá, nebo co bylo předmětem této schůzky Jana Hamáčka se Zoranem Zaevem? Víš o tom třeba něco blíž? Tak vztahy, co se týká České republiky a Severní Makedonie, jsou opravdu velmi dobré. Česká republika dlouhodobě podporuje, to už jsem se na začátku zmínila, Makedonii. Jsou zde, uskutečňují se zde takové jako malé lokální projekty, jako že pomáháme při řešení migrační krize a poskytujeme humanitární pomoc. V souvislosti pak s migrační krizí poskytla Česká republika na podzim roku 2015 Severní Makedonii dvě dodávky materiální pomoci v souhrnné hodnotě asi 3,7 milionů korun. Pak z programu Ministerstva vnitra České republiky na pomoc zemím pod silným migračním tlakem bylo v Severní Makedonii v roce 2016 poskytnuto asi 10 milionů korun, pak v roce 2017 dalších 28 milionů korun, pak dalších 25 milionů korun, takže Česká republika se opravdu snaží pomáhat a to ty peníze jdou na vybavení škol nebo pomoci na vybavení makedonské pohraniční policie, na technické vybavení makedonských azylových center, pak od února 2016 pomáhají na řecko-makedonské hranici, jak jsem se zmiňovala, vlastně i příslušníci policie České republiky, myslím, že tam máme 27 policistů a dva psy. A ministr vlastně Hamáček navštívil právě Severní Makedonii. Se svým protějškem Oliverem Spasovským podepsal darovací smlouvu, kdy Česká republika daruje Severní Makedonii 25 milionů korun, které půjdou právě na posílení ochrany makedonských hranic proti nelegální migraci. A podle informací Českého ministerstva vnitra Makedonci z daru pořídí mimo jiné dvě lodě, termovizi, speciální videokamery. Severomakedonský portál pak napsal, že peníze z podepsané darovací smlouvy budou kromě posílení ochrany hranic využity rovněž v boji proti organizovanému zločinu a v leteckém sektoru. Já, jak jsi zmínila těch 27 policistů od nás a dva psy, tak jsem si vzpomněl na ten citát ze Švejka, myslím, že to bylo, kde pan Hrušinský říká, no, máš rád Turky, máš rád ty pohanské psy. Tak taková replika z toho filmu taky tak napadlo, že ti psy budou hlídat ty pohanské psy z toho Turecka, aby se nedostali k nám do Evropy. Máš rád Turky, máš rád ty pohanský psy. Dokonce, ale... Zaslechl jsem, respektive zaznamenal jsem informaci, že dokonce brněnská firma Lokotrans má postavit železniční terminál ve Skopje za 500 milionů korun. Jak je Česká republika zapsána u Makedonců? Měla si příležitost zapříst třeba rozhovor s někým s Makedonci o České republice nebo na téma Česká republika? Tak nejdřív té informace, já jsem ji taky zaznamenala, není úplně až tak nová. Já mám pocit, že je stará z roku 2017 a nevím, jak na tom společnost Lokotrans dnes je, jestli už se to hnulo nějakým způsobem. Už se rozhoupala nebo neskrachovala. Ano, takže to nevím. Co se týká pak, jak jsme zapsaní u Makedonců, Makedonci znají Českou republiku opravdu dobře. Mimochodem tam jezdí policisté, mají české škodovky. A když se obyvatelům, když se s nimi bavíte a zmíníte se, že se z České republiky mnozí z nich znají Prahu nebo třeba Karlovy Vary. Takže nejenom díky pomoci České republiky jsme známí, ale mnozí z nich Českou republiku i navštívili. No vidíš to, tak kdyby tam někdo přijel od nás z České republiky ve škodovce, tak by viděli to poselství Evropské unie, že my, byť jsme v Evropské unii už přes 15 let, že vlastně jsme tam, tak máme škodovky stejně jako oni, takže to není žádná sláva ta unie. No musím říct, že oni mají docela pěkně vybavený vozový park. Nejsou to samozřejmě asi všechno nové vozy, určitě mnoho vozů se vozí ze zahraničí a pak se ho opravuje, ale ten vozový park je celkem dobrém stavu. Jasně. Jan Hamáček kromě Severní Makedonie navštívil i Albánii a Srbsko spolu s policejním prezidentem Janem Švejdarem a ředitelem hasičského sboru Drahoslavem Rybou od 7. do 11. dubna, ale také Tomáš Petříček, kterému dočasně tedy zatím svěřili ministerstvo zahraničí, tři ministry odešli, on mezi ně nepatří z nějakého důvodu.
tak navštívil Albánii 15. března a předtím také Severní Makedonii. Můžeme telegraficky uvést, co tu vyjednali nebo čím byly tyto jejich schůzky nebo návštěvy těchto zemí prospěšné pro nás, pro Českou republiku? Tak ministr vnitra navštívil vlastně opravdu nedávno Severní Makedonii, to bylo to mezi 7. až 11. dubnem, a on navštívil jenom Makedonii, ale navštívil ještě Albánii a Srbsko. A vlastně jako první ministr vnitra navštívil Albánskou republiku, kde jednal s albánským ministrem vnitra, debatovali například o možnostech vzájemné spolupráce v oblasti bezpečnosti. V současnosti je totiž v Albánii realizován projekt zástupců kriminalistického ústavu, kteří pomáhají kolegům z Albánského forenzního institutu přípravami na akreditaci jejich laboratoře dle mezinárodních standardů, že ministerstvo vnitra v případě potřeby nabídne v rámci rozvojového programu další spolupráci. Pak po přeletu do Severní Makedonie se ministr vnitra vlastně setkal s makedonským ministrem vnitra. Mimo jiné podepsali darovací smlouvu na 25 milionů korun v rámci programu ministerstva vnitra Pomoc na místě. Ty peníze by měly jít na vybavení azylové a hraniční infrastruktury. Poté se vlastně oba ministři přesunuli na hraniční přechod do Bogorodice, kde jednali o migraci, kde se setkali i s českými právě policisty, o kterých jsem se zmiňovala, a které v této oblasti vlastně působí od roku 2016. A tou poslední zastávkou ministra vnitra české delegace bylo Srbsko. Zjednal se srbským ministrem na téma rozvoj bezpečnostní spolupráce Česká republika v rámci vlastně programu bezpečnostní rozvojové spolupráce pomáhá se zřizováním a výcvikem antikonfliktních týmů srbské policie, v čemž jsou čeští policisté připraveni nadále spolupracovat. V Srbsku pak rovněž již od roku 2016 působí kontingent 15 českých policistů, kteří pomáhají s ostrahou srbských státních hranic. Takže ta návštěva, když to můžeme tak zhodnotit, vlastně se týkala bezpečnostních opatřeních a migrační krize. V dubnu 2017 možná si vzpomínáme na tu vypjatou dobu a proniklo to celkem dost i do českých médií a do českého zpravodajství informačního, kdy v dubnu 2017 se odehrály největší násilné střety v makedonském parlamentu od vzniku nezávislosti této bývalé jugoslávské republiky v roce 1991. V březnu 2019 tento rok poslal makedonský soud do vězení 16 lidí, včetně někdejšího ministra vnitra a policejního šéfa Mitka Čavkova, kterého poslal do vězení na 18 let. Měly tyto střety nějaké dozvuky během voleb nebo doznívaly nějak v rámci zostřených bezpečnostních kontrol volebních místností třeba? Tak před volebními místnostmi stála vždy policie. My jsme ale nějak nezaznamenali, že by musela zasahovat, nebo že by ve volebních místnostích nebo v blízkosti bylo nějaké napětí. Ty bezpečnostní opatření, jak jsem se už zmiňovala, byly standardní a vše probíhalo tak, jak běžně probíhá. Takže ten problém a ta situace, která v Makedonii je, nebyla nějak v rámci těch voleb, nějak jako jsme nějak nepocítili, že by je ovlivňovala. A říkám, ale je to můj individuální názor, mohl to někdo vnímat úplně naprosto jinak. Tak jedna z posledních otázek, kdyby jsi měla porovnat prezidentské volby na Ukrajině a prezidentské volby v Makedonii. V čem se lišily, byť třeba jenom v nějakých kosmetických drobnostech a tak dále, lišily se nějak třeba ty volby? Tak určitě množství kandidátů, kdy v Severní Makedonii byly 3 a na Ukrajině bylo 39 kandidátů, tak to si myslím, že byl ten největší rozdíl. Jinak pak průběh těch voleb a systém je strašně podobný ve všech zemích, takže tam ani bych neřekla, že by se to nějak extra lišilo. Koukám, že v Severní Makedonii si jim nějak nechce prezidentovat, že asi to je vděčná funkce, asi možná. Já si myslím, že spíš není úplně normální, že někde kandiduje 39 kandidátů, takže
neřekla bych, že to je, že se jim nechce pracovat. Přivezla jsi si odtamtud něco dobrého, třeba nějaké kvalitní víno, třeba v Makedonii, nebo já nevím, co tam přesně vyrábí, co se stojí tak za ten odvoz? Tak musím říct, že jsem si nepřivezla tentokrát žádné víno, nic. Přivezla jsem teda, je tam právě v tom Starém městě krásné tržiště, kde asi by naši zákazníci obchodních center žasli, protože tam je opravdu krásná zelenina, ovoce, ořechy se dají koupit. Většinou je to dovoz teda všechno z Turecka. Takže jsem nakoupila nějaké oříšky a víno jsem tentokrát žádné nevezla. Teď, když chcete jít do Makedonie, tak pro zeleninu a ovoce. No tak nevím, jestli pak v jakém stavu bude, až ji dovezete domů. Ale určitě ta zelenina, ovoce a je to znát, že to je prostě všechno čerstvé, že to vyrostlo na sluníčku a ne někde ve skleníku, takže to stojí určitě aspoň minimálně za ochutnání, protože je strašně rozdíl, když ochutnáte třeba fíky na tom tržišti a pak v obchodě, takže je to znát, že ty potraviny jsou kvalitnější. A ty si třeba něco ochutnávala na tržišti, protože já se přiznám, že bych měl docela problém s tím, že to ovoce nebo zelenina není myté vlastně vůbec na tom tržišti, takže je docela problém jako s vodou, s hygienou. Tak ochutnávala jsem ořechy, ty bych si stejně nemila a fíky. Tak to je jasně, fíky. Ale musím říct, že teda, když jsem ochutnávala, tak jsem přemýšlela na tou žloutenku, jak jsme se bavili na tou hepatitidu, ale kolega říká, neřeš, ochutnej to, co by se ti mělo stát. Jo, tak jsem to jako překonala, ale určitě bych nedoporučovala třeba ovoce a zeleninu neumytou tam konzumovat. Jo, a tady v případě právě toho těch sušených plodů, tam si spíš myslím, že hrozí, že člověk neví, jak dlouho to tam leželo, že třeba nějaké skryté plísně, ale nemyslím si, že asi jako by hrozilo, že by se člověk nakazil hepatitidou, ale samozřejmě to nemůžu vyloučit. Jo. Je to na každém, aby si zvážil ty rizika. Samozřejmě nikomu nedoporučí, aby pojídal někde něco na tržišti a nebo jedl nemitou zeleninu a ovoce. Jasně, určitě. Poslední otázka, v kolik jsi chodila spát, nebo měla jsi vůbec čas spát? Tak většinou, a to musím říct, že to je každou tu volební misi, nic vždycky lidé představují, že to je taková dovolená, ale člověk tam je opravdu krátce od čtvrtka do pondělí, že ten čtvrtek je den příletu a pondělí den odletu a v neděli probíhají z neděle na pondělí až do časných ranních hodin o volby, takže na spánek je opravdu málo. A pokud člověk chce stihnout ty briefingy a chce se třeba ještě i podívat v tom městě, v kterém je, tak si nemůže dovolit chodit spát v 9 hodin a zase naopak ty briefingy začínají ráno, takže je nutné už třeba v 6 hodin vstávat. Ještě se pořádně nasnídat, protože vám tam dejí jenom čaj nebo kafe. Snídaní od 6 a to a pak je nějaká polední pauza, všechno se dá nějak stihnout, no tak nežijeme pro to, abychom jedli. Jasně, jasně, samozřejmě. A tak člověk chce něco přece jenom ochutnat v těch zemích, třeba i na tržišti a něco nemité. No. Ale to samozřejmě nedoporučuje. No tak i nedoporučuju, aby mi pak někdo neřekl, že díky mě chytnul žloutenku. Ale samozřejmě asi bych taky si nevzala neumité jabko, ale vybrala bych si třeba pomeranč, který si můžu oloupat a tak. No. Ty máš i poslaneckou imunitu, takže tě to před těmi bacily ochrání. Jo, tak to nevím, teda jestli mě to ochrání. Já jsem se z Makedonie vrátila, teda z Makedonie. Z Moldavie vrátila se strašnými horečkami, zrovna jsem si říkala, že přemýšlela jsem nad tím, že člověk si může jako ledasco přivést z těch zemí, ale to je vždycky jako riziko, i když se člověk vydává do nějakých takových zemí na dovolenou, jako myslím si, obává se toho, že někam vyjedu, už jet nebo jet na tu cestu s tím, že něco chytnu, asi takhle nejde přemýšlet. Tak to opravdu chytneš. Čím víc člověk na něco myslí, tak tím se to opravdu více splní. Možná z té Moldavie, nevím, třeba to bylo úplně obyčejné nastydnutí, jo, to vlastně nemůže vystupovat, jestli to opravdu byla třeba nějaká místní horečka, třeba kterou si od někud chytla nebo tak. No nevím, nějak jsem to neskoumala, ale musím říct, že jsem takhle nemocná snad nikdy nebyla, opravdu vlastně 40 horečky, ale těžko říct, ono určitě změna klimatu, ono i když zima byla v tu dobu i tady, tak v těchto zemí je takový jako nepříjemný, opravdu studený vítr a nejsme na to zvyklí, takže může samozřejmě klimatizace, nemusíte úplně třeba všechno člověku sednout. A v té Makedonii, poslední otázka, v severní Makedonii, já se na to nemůžu zvyknout, tak tam jste měli hezky.
Musím říct, že bylo krásně, ale vy jste tady měli lepší počasí, vy jste se opalovali a bylo tady 24 stupňů. Tak my jsme se museli teda smířit s 18 a pak když jsme vlastně navštívili Ogryp, tak tam bylo asi nějakých 16 stupňů. Ale bylo opravdu jasno, bylo to příjemné, když člověk vyjde ven a může třeba v rámci toho monitoringu se podívat i po tom městě, ale nebylo to určitě na kraťasy, jako jste měli vy tady. Karla Maříková, poslankyně za hnutí Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, tedy OBSE, se kterou jsme si dnes povídali o ukrajinských i severomakedonských volbách, která v pondělí přilétla jako vítr, ten jsme tady měli i v úterý, teď samozřejmě foukat přestává, ale přivezla nám samozřejmě i hezké počasí, bude následně i oteplení, tak budeme si to přát. Každopádně, Kájo, já ti moc děkuju, že jsi byla naším dnešním hostem, my jsme to trošičku protáhli, trošičku více, takže dnes vynecháme, milí posluchači, čtení, ale ne vytázkové, které máme vždy od 20.30 od 8:30, ale to vůbec nevadí, bude příště, nezapomeňte, budeme vysílat četbu, ale ne vytázkové od příštího pondělí opět dva díly po týdnu od 8:30, tak jak jste u nás zvyklí. Takže Kájo, já ti moc ještě jednou děkuju, hrozně moc, že jsi si na mě udělala čas a na nás a povykládala s nám věci, které se jen tak nikde nedozvíme v takovéto míře. A budeme se těšit, až budeš monitorovat něco příště na podzim. Ty jsi se bavila o parlamentních volbách na Ukrajině, to absolvovat nebudeš, nebo to ještě nevíš? Tak nevím, jestli OBSE bude monitorovat na Ukrajině, doufujeme, že jo. Já bych se určitě ráda parlamentních voleb na podzim zúčastnila, takže uvidíme a určitě to budou také zase ostře sledované volby a bude stát za to je monitorovat. Takže určitě pokud budu mít možnost, tak ráda znova Ukrajinu navštívím. A není ti líto, že neabsolvujete, nemonitorujete Španělsko teď předčasné volby 28. dubna, taky slunné Španělsko, tam by se člověk i třeba rád vypravil, když si tedy měla pouhých 18 stupňů v té Makedonii severní. A tak přiznám se, že to v Španělsku by to mohlo být zrovna zajímavý, nejen kvůli počasí, teda ale kvůli celkové té situace, tak ale ono záleží, jestli ta daná země projeví ten zájem, aby se tam volby monitorovaly. Aha, a nemůže to být třeba vnímáno jako, že si nepřeje mezinárodní skupiny, jestli to tak nevnímají, že je to třeba nedemokratická metoda, že je tam nechtějí, že tam je asi něco nekalého v Katalánii. A tak myslím, že asi oni to nějak neřeší, jak je to vnímáno. Já jsem někdy četla, že snad nepřipustí k volbám nějaké jako radikálnější strany, takže asi jim je úplně jedno, jak se to vnímá, jestli to je demokratické nebo nedemokratické. Jasně, tak jo. Tak ještě jednou Karla Maříková, poslankyně za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie, členka monitorovací mise OBSE, která absolvovala první prezidentské kolo voleb na Ukrajině a i první prezidentské kolo voleb v Severní Makedonii. Kájo, ještě jednou moc děkuju a měj se krásně. Děkuji za pozvání. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom v rozhlasovém archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz v MP3 formátu, ale můžete zabrousit, zavítat, zajít, vypravit se, nevím, jaká ještě synonyma mohu použít, na náš YouTubeový kanál. A tady se můžete stát jednak odběrateli našeho kanálu a pomocí třeba nějakých chytrých programků, které tady nemůžeme zveřejnit, protože to je legální, tak existují. Můžete si stáhnout pořady i od nás zde na tomto kanále, samozřejmě bez písniček kvůli autorským právům, ale můžete nás poslouchat samozřejmě i online pomocí vašeho chytrého telefonu, notebooku, počítače, pomocí elektronických zařízení jednoduše. Tak to by bylo všechno, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, od mikrofonu se loučí Vítek spolu s Karlou Maříkovou a přejeme vám příjemný zbytek večera a hezkou dobrou noc.